Ale ty boty jedou, já za to nemůžu, no. Ty boty jsou bez podrážky, dívej, já už to mám ochozilý, jako, tak tohle to už je povrchná. Protože jste modelky, no, protože jste modelky a máte boty jak modelky. Ne, protože já tady ty placatý boty s takovou pitomou podrážky, ty, které nosím. A tady to jsou hezký boty. Já si nekupuju boty, které nemůžu nosit. A ty už jsou je, ty vidíš, já si musím koupit nový. Jsou original? No, hadry. No, já bych si nikdy nekoupila, je to blbý, ale radši budu mít to obyčejný hadry, než abych si koupila neoriginál. A to já říkám original. Pořád, já tak nenávidím fejky. Buď si na to našetřím prostě a koupím si ho, anebo prostě ho nemám. Tak nenávidím fejky, že... A prostě to stejně poznáš. Nepoznáš. Jsem vyřízený si. A ten materiál prostě a Jo, tak jako když máš docela študejší, tak asi jo, ale... Já to úplně nestáším. Já taky ne, no. Já jsem vyřízený z těch kabelek, jak mají všechny holky. To, v životě bych si to nevzala, v životě. To je normálně. To je tak vokatý. A představ si, že moje máma šetřila na mojí nevím jak dlouho. Mm-hmm. A jelikož se kamarádím s jednou holkou, která prodává na netu fejky, tak se mě třeba 40 lidí zeptalo, to máš od tý? Jo, holky? Jo. Si děláte prdel, ty mojí mámu to stalo celou výplatu, ty jo. Mm-hmm. To je tak ty jako potom ubohý oproti těm normálně značkám a jo. Že tě to úplně, víš co, jo. Ty si to chceš fakt koupit, máš to a potom to má každý, ne? No. To je úplně... Většinou... Nestáším, když si koupím nějaký hezký tričko nebo něco a jdu někam a někdo ho má. Mm-hmm. Nebo ještě, než já si ho vezmu, tak už ho někdo má. Tak z toho jsem řízený. Já tak já si objednávám hodně toho, jako z internetu a z toho i... si objednávám jako z Německa a tak, takže to moc lidí nemá. Jsem nic nemohl vzít. Vždycky říkáme s mámou, kdybychom vyhráli ve sportce, tak první, co uděláme, je, že jdem do Pařížský. Nekecej, jo. Ale víc se asi vyplatí, když, nevím, do Londýna to lítá každý den, nevím kolikrát. Když si tam zaletíš na otočku, tam se letí hodinu a půl, že jo. Tyjo, Filip, ten má normálně... Ani to nestojí moc ty letenky. Ne, já jsem musel, když jsem jezdila za Martinem, tak jsem... si kupovala letenky a stále mě 1800 tam i zpátky. I s odbavením. Je paráda. Ale Niky Filip, ten tam nakoupil spousta věcí a vodost levnější. A tady tyhle si přesně no právě jako v ten Londýn mě připadá, že o moc levnější není, ale mají tam obrovský výběr. Mají slevy na ty věci. Mají tam nový kolekce hlavně, oni tam furt točí. Ty věci jsou jak, no prostě nádhera. Mm-hmm. Od nás jde asi to, co tam se, k nám jde to, co se tam neprodá. No jasně, no. K nám jdou vždycky zbytky, že jo, tak je to i s těma, i s americkýma značkama. Takže já jsem byla úplně vyřízená, protože já jsem vyšla do obchodu a tam každá věc byla krásná. Aha. A pak právě, když jsem tam za ním, já jsem tam s ním chodila asi půl roku a pak jsem od té doby prostě neuměla nakupovat v Čechách, protože se mi nikde nic nelíbilo. A vždycky mi přišly ty regály úplně prázdný. Jo. Tam, když jdeš na Oxford Street, tak to je strašný nesmysl. A na té Oxford Street máš ten obchod vždycky třeba dvakrát, třikrát, jak je dlouhá. Já tu jsem byl v Německu, tak tam jsou v jednom městě, je to kousek prostě ode mě, kde já bydlím, tak je to, já nevím, 250 kilometrů. A tady ty značky, jako tady to. Jako Drážďany? A to, ne. A tam máš normálně velký, jak normálně nějaký nákupní centrum prostě. Ale je to jenom na tu jednu značku a všechno od té značky a je to normálně hala velká, jak úplně obří, tyjo. A jenom od té jedné značky a všechno. A bylo tam právě tady to. Ady, tam bylo rýb a tady ty vše pum a tak. No super, tyhle. Třeba dvoupatrový prostě a všude jenom od té jedné značky a samý kolekce a tady to. Že to já nevím, tam se to nějak asi rovnou i vyrábí a tak k tomu mají tu jako halu takovou. Víte, co je Hroc? To je obchodní dům v Londýně, kde máš, to je něco jako, není to nákupní centrum, ale obchodní dům. Tam máš jenom takový ty pultíky. A vždycky tam máš ty značky rozdělený jenom prostě pultíkem, je to v jedné místnosti, to je obchodní dům, že jo. No a v Hroc jsou ty nejluxusnější značky, takhle. A my jsme tam šli, když jsem byla se školou v Londýně,
Tak já nevím, já jsem šla s pár holkama prostě, že měli jsme rozchod a šli jsme do toho Harrods a kámošky, já jsem byla ještě oblečená jakž tak, že já jsem prošla a kámošky měly batohy a ten sekuriťák řekne, tam nesmíte. Tam máme pouštěj prostě jenom, nepouštěj tam každýho, ty do obchodňáku. Tak to je hustý. No protože tam máš prostě ty věci vyskládaný normálně venku a máš Dčko, LV a prostě takhle v jedné místnosti všechno. Jasně, ty kráso. Ale je to nádherný obchodák, fakt. Není jako obrovský, ale červený koberce všude, do zlata, prostě luxusní. My jsme jeli na tady ten výlet s Gimplem, tak jsme jeli nejdřív Paříž a pak Londýn. A my jsme měli průvodkyni, který jsme říkali Pamela. Ona sice nebyla blonďatá, ale měla velký prsa a byla úplně blbá. Ale fakt to tam. A představte si, že ona teda jezdí jako průvodkyně do Paříže. A my jsme bydleli La Défense, to je ta moderní čtvrť v Paříži. No a do té čtvrti se vyjíždí takovým tunelem. Chápete to, že ona nevěděla, že tam se dvoupatrový autobus nevjede, že to má nějakou výšku. No jasně. Takže my se tam najeli s tím autobusem, no a za náma najednou 20 000 aut. Takže my jsme nemohli tam ani zpátky. Takže posud jako blázen. Fakt my jsme říkali Pamela. No co jste dělali? No nakonec museli začít ty auta za náma prostě posílat zpátky. To je zajímavé. Za hodinu a půl jsme se dostali, jsme vyjeli od tam. Ty krásu. Chudák průvodkyně. Tak to je spíš chudák ten řidič. No, právě. Protože na to si stejně ukazují, že jo? A přišlo mi, občas jej povídala, když jsme byli třeba v Louvru nebo tak, že to vůbec nedávalo smysl a že si hrozně vymýšlela. I ty letopočty mi přišly úplně mimo. A mladá buchta, no. Bylo to vtipný výlet. Ne, Romano. Spí. Podle mě. Jezdili jste na nějaký školní výlety? Třeba s učňákem asi ne. Z konzervatoří, ale já se přiznám, že jsem nejezdila. Nic překvapivého. Mě to nebavilo. Já, jako je fakt, že já jsem na základce jezdila na každý a na Gimplu už jenom na pár, protože jsem chodila s tím Honzou ze vedlejší třídy a ty vždycky, ty buď nejezdili, nebo jezdili v jiném termínu. Takže jsem jela buď s nima, nebo vůbec. My jsme totiž na konzervatoři měli profesorku na děják a pak na dějiny, kultury a takhle. A ona byla hrozně hodná, teda jako skvělá, ale byla tak do těch dějin a dějepisu zabraná, že jediný výlety, co bylo, tak to bylo... Jako já, člověk, mám ráda historický třeba památky takhle, ale tohle bylo prostě tak nudný, že vždycky jsem prostě nejela. No. A už jakoby už jsem měla i některý lidi, že jsem byla starší než ty ze třídy, takže pro ně byla zábava se třeba opít v autobuse. Jo, takže jsem, na to jsem nebyla jako no. My jsme jeli akorát na střední do Londýna, to jsem měla, to bylo jenom na dva dní. No, tam jsme spali v nějakém tom hotelu v té F1, no to bylo strašné. No jo, tak tam jsme spali taky. Ty F1, znáte to? Ne. To je něco strašného. To je strašný, tam máš normálně buňku. Jsou rychlo ubytovny. No. Buňka, kde jenom spíš? Ty sprchy, řeknem. Se semaforem. No, sprchy se semaforem, normálně máš tam semafor, normálka, jako úplně něco strašného, když tam svítí červená, to znamená, že tam někdo je. Sprcha, já nevím, metr na metr, tam se ani neotočíš. To je normálně horší než kadíbou. Po celé Evropě, myslím. No, jsou i v tom,
I ještě někde jsem ještě někde Paříž, jsme byli. Londýn, Německo. V Německu jsem, určitě. V Rakousku jsem byla ve Vídni, myslím, na F1čce. Já taky, no, taky nevím. Úplně rychle ubytovny jsou tam třeba, je to prostě místnost takováhle nudle, do půlky tady tohle z toho výklenku, prostě máš tam 4 postele, dveře, v okno jedno, stolek. A jsou tam takovýhle sprchy na semafory. A proč vy jste v té F1 zastavovali? Já vím, že my jsme taky právě z té Paříže do Londýna v ní zastavovali. My jsme měli přímo. Ale proč? Tak jako... My jsme měli přímej Londýn a my jsme tam byli na weekend, zpátka na sobotu jsme naspali a ze soboty na neděli 2 noci. 2 noci jste tam dokonce byli. Aha, 2 noci, protože my jsme tam byli vo weekendu, protože jsme se nějak jsme hlasovali celá střední a vybralo se prostě jenom pár lidí, jako prostě nechtěli jet všichni a tohle. No, takže my jsme jeli od nás ze třídy asi jenom 2 holky a tam ty ostatní byly ze zbytka školy a my jsme právě tam přijeli. Já říkám, no co to je, jako zvenku to je dobře, teďka tam vlezem, ale jsem viděla ten kamrlík, no mě málem odvezli, říkám, no tak tohle. Smrát, to malý, jo, odporný, jo, strašný. Jo, šílenost. Ale a teďka pak se jsem v tom ubytovává hrozně moc lidí. No tak jako na přespání, no, jako je to nejlevnější de facto tam, no, kromě ještě někde nějakých kůč tam. Zalifrovaných někde v tom centru, ale jako tohle, teď jsem tam čekala, viděla spruchojka se odeřila, to znamená, zase navlezla a říkám, no tak tohle to, jako jak se mám otočit, prostě úplně, no, kdybych se tam měla oholit, tak bych se picla, jo, fakt, že jo, to bylo něco strašného. No a snídaně taková, jako že nic moc, to se ani nepamatuju. Hodně jako slabá, nám dali jednoho mafína, myslím, ještě zapakovaný nějakýho toho, jakoby a la fast food, kafe, no, čaj tam byl, co tam bylo? Párky a vajca. Já si pamatuju, že jsme v Londýně vyšli na výlet a měli jsme jít do St. James Park, Tapol, katedrál, Buckingham. No a šli jsme prvně na Trafalgar Square, že tam máš ty lvy, ty kašny. No, no, no. No a bylo tam hrozně moc holubů a všichni se fotili u těch lvů. No a já jsem byla oblečená na celý den a najednou takhle nade mnou holub. Posral mi nohu, ale jakože mega mi posral nohu. Nebyla to kráva lítající? Co? Nebyla to lítající kráva, když říkáš mega? To se no musel rozplácnout, to bylo obrovský, to a já to být... měla na celý kalhotě. To musela být tak klejnou, říkám, jak... Ježiš, nemáte někdo ubrousek? No učitelka na angličtinu, ona byla super. Tak ta se mi strašně smáhla. A říká, no tak třeba budeš mít štěstí, Trojanová. A já, ona mi nám vykala, ale říkala příjmení. Teda tykala, ale říkala příjmení. No a já jsem udělala 5 kroků a našla jsem obrovský stříbrný Gucci řetěz. Ty kokos. Nekěsej. A já, fá, tak to je hustý. Tak mě posral holub, no. Od té doby chci, aby mě posral pták. To je fér. No, kde my jsme tam byli? Jsme byli jaký v Buckinghamu, pak v tom parku jsme byli. Ty vole, já nebyl nikde, ty vole. Já byl v Německu maximálně. U toho ale toho. Všude, ty určitě jako. Já jsem byla hodně, no, ale. Já nebyl nikde. Ty. Tak nebyť školy, tak já bych tam bylo, taky nebyla, že jo? Cestování, ale doma je doma samozřejmě. Nebyť školy, tak bych se taky byla v pytli. Jo, a na Stonehenge jsme byli. Jsem byla taky. No. A ještě na nějakém tom castlu. Greenwich. Na Greenwichi jsme, myslím, byli taky. Ten poledník je tam snad znázorněnej na šutru, nebo kde? No, někde na tom. A v tom castlu jsme byli. No to jsem byl jako první a pak jsme byli ještě jako na nějakým... jo, Castle Tower, no. Jako v Londýně Tower. Jo, Tower v Londýně a ještě byl nějaký castle a ten byl před Londýnem kousek. Já bych vám jenom chtěla říct, jak vypadají korunovační klenoty Velké Británie, jo. Tak naše korunovační klenoty, které se vydávají jednou za 5 nebo 7 let? 5? Nevím, no. Jak často se vydávají naše korunovační klenoty? Myslím víc než 5. Tak 7. 7. No, tak máme korunu, jabko, žezlo. Tak tam máš jedoucí pás udělaný v Tauru, no, v tom zámku, na kterém jedeš a takhle ve vitrínách jsou ty korunovační klenoty. A je jich tam asi 100. No, šílený. To je doma, když jdeš do nějaký diamantový dílny. No. A na London Eye jsme chtěli jít, ale byl blbý počasí, já takže nás nešlo. Jednou jsem tam vlezla, vlastně s Martinem jsem šla. Jo. Já tam byla 2x se školou a nikdy jsem na to nešla. A pak teda Martin mi řekl, že bych to měla vidět, no. A bylo hezký počasí, tak jsem šla. No, Filip mi tam furt tahá, že jo?
A furt mi říká už od roku 2009, Evčo, kdy přijedeš? A já, Filipe, až budu mít peníze. A furt nic, furt tam ještě nebyla. No. Tak on už tam má to, on už tam má kamarády, viď, v tom, jak se jmenuje, Soho, v té čtvrti, a on tam bydlel, přebydlel s Honzou Charouzem, když tam vlastně se nastěhoval. Já znám Peťu. S Peťou jsem se hodně kamarádila, ale pak byl nějaký jetej, tak už to. No a teďka byl Filip v tom Los Angeles, že jo? To bylo dobrý. No. Jsem zvědavá, jestli se kouká. Filipek. On se našel přítele. Je teďka spokojený, jak jsem ráda. Už se tady v Čechách ho měli za sedláka a všichni se z ní akorát dělali srandu a tak. Ne, ne, teď byl úspěšný v té Superstar. Psali, že je sedlák, který se někam cpe a takové věci. Přesně nevěděl, to je to prokletí těchto soutěží, víš? Co jsi udělala? Prostě, a tak on přesto, že vydal si CDčko a takhle, tak prostě pořád byl lepší v tom tancování. Ta vomáčka, to je humus. Který Láďovi? Ukaž, já ti vydám tu. No, Evi, povídej. A prostě byl lepší v tom tancování, takže jel do Londýna na castingy. Tam začal chodit, no. Začínal tam, že sbíral sklo po barech, utíral prostě zvratky a tak tam začíná každý. Začal chodit na ty castingy, no a tancoval s Justinem Bieberem, s Mariah Carey, s Kylie Minogue a takhle, jako fakt se vyšel. Fakt je to člověk, na kterýho jsem hrdá. Ve svém okolí. To je fér. Co budem dělat? Ta ryba je dobrá, ale ta omáčka je tam. Já bych se šla osprchovat, protože z tí košile smrdím, slečinky? Jak bžok. Si můžem sem dát skautíky? No, to si bych chtěl. Já už bych se chtěla osprchovat, protože z tí košile jsem celá svědivá a smrdutá. Co budem dělat slečinky? Vladu je ve spovědnici. Ty jsi slečinka. Vy jste tady, ne? Ty modelky. Jo, takže pájora, až si rohlík teda. Jistý modelky. No já určitě, s rozbitou držkou a s bolema zádama. Ty jsi modelka po bouračce. To nebyl hezký. Ne. Ať je hudba tvůj lék. Jsi na mě zase zlej. A každý z nás, ať má muziku svou. Muziku svou, která vylečí hned. To byl skvělej večer. Všechen tvůj žal a hlavně duši bolavou. Fakt super. To už je taky marná. Úplně totálně, fakt skvělý. Jak já je milovala. Já jsem dostala Walkmana a měla jsem Lunetiky a ty jsem poslouchala pořád. Spice Girls. Ty jsem poslouchala já. A knížky jsem měla. Furt jsem si o nich četla. A v tom času by se jedno měli pořád. Ale to už je 100 let, tyjo, co já jsem bral... A on snad ještě vychází ten časopis? Vychází, jo, no. Ale já jsem třídila svoje starý, tak jeden čas, třeba jeden rok, dva, byly na obálce jenom Eminem, Britney a Kristýna. Jo, to máš ale pravdu. A ty tam pořád si třídali. To máš pravdu, no, protože to byly nějaký ty... Občas tam dali nějaký Hanson, nebo jak se jmenovali ty tři. Jo, Him. Jo, jo. Him tam byli a ten Gil Ofarim tam byl. Gil ale měl nějaký fotoromán, ne? Yeah. Ne, Gil měl fotoromán a měl i titulky. A co on zpíval třeba ten Gil? No to já už vůbec nevím, to je právě to nejlepší na tom, jo, že jak už jsem sklerotická, tak měl oči, dlouhý rovný. Gil a ten druhý byl, jak byl ten jeho brácha? Víš to? Prd víš, viď? Já vím taky prd. Jak on se jmenoval? Wow. No. A nejlepší tam ta poradna. To nevím, to já jsem si udělala filet, ještě jsme nerozdali všechny bobříky. No, ještě jsme nerozdali bobřík, ještě si toho svýho bobříka musíš nechat chvilku, než ho schodíš. Já chci taky, jak vypadá. Taky v tom všichni smrdíme celý den, v tom. Nejseš sám. Jak jsem chodila, očuchávala, tak jsem nevěděla, kde je kdo, protože ty koše smrdíš stejně. Odporně smrdí. Co tam ještě bylo? Sex, láska, a ne, sex, láska, a trápení. Sex a, ne, a trápení, no. Moje poprvé, to jsem si vždycky četla. Neublížím si, když si zavádím hustý tampon. A pak jsem zjistila, jak je to strašný. Ach jo.
A nejlepší to vždycky ty přílohy, ty plastové prstínky, přívěšky. Zpátky v čase. Ty jo, to bylo pohoda. Já už ani ne. Já jo. Hrála bych si Heroese, u toho bych si četla Brálíčku. Poslouchala Lunetiky. No člověče, ale ono to... to a psala domácí úkoly úplně easy. To Bravíčko, člověče, kdy já jsem tam dělala, jak jsem zastupovala toho jednoho kluka, toho zpěváka mladýho, tak jsem s ním tam byla na rozhovoru, právě do toho Bravíčka, a jako koukala jsem do těch časáků, ale nic se tam nezměnilo, akorát prostě ten obsah těch ty lidi ale se točí, se... One Direction a tyhle věci, no. Představte si, já jsem si vždycky říkala, jak jako ty starší lidi nemůžou mít vůbec ponětí o tom, co se děje, a já teď mít dítě, tak já vůbec nevím, co je jako populární, jaký hry. Jako vím, že nějaký Justin, Selena, Miley. No tak to jim taky. One Direction a ještě ty. Ale zbytek vůbec nevím. She Walks Like Rihanna. S čím si ty děti hrajou? Jak se jmenují ty She Walks Like Rihanna? Cože? She Walks Like Rihanna. Je ten, jak mají ten klip. Na, teď jsou ty. Tak já to vím teda. Jak se jmenujou? Teď jsou ty, Gormiti jsou. Zase Gormiti? Ty byly dřív. No jsou pořádné. A ty? Pokémoni. Ty Pet Shop. Takový ty. Tak ty máš malý ségry. Já vůbec všechno, nevím. Já to všechno vím. A Pikachu jsou taky? Ne, už nejsou. Ty už nejsou, jo? Pikachu. Pikachu to jsem měla. Houbu Pikachu, ty Pikachu boja, na okno, Pikachu plyšáka, Pikachu mluvícího, Pikachu nevím ne, jakýho, já měla jsem jich miliony. Karty a já měla plišáky, nejradši Caterpie, to byla ta housenka, která se změnila v Butterfly. A pak to Squirrel. Želvičku a housenku a motýla jsem měla. Eevee, to vypadalo jako čivova skřížena s nějakým králíkem, takový EF. Segra měla ráda toho oranžového dráčka. Charmander, Charmeleon a Charizard. Jo. To si pamatuju. Tak toho měla zase Segra. Ty kartičky jsem měla, to bylo v nějakých žvejkačkách, nebo co to jsem furt žvejkala, měla jsem pět žvejkaček v hubě. Samolepek, jak normálně jsem udělal si tapety. A my, jak jsme s kámoškama na základce sbírali samolepky, my jsme měli album samolepek každá. A v tom jsme měli třpitivý, nádherný, tlustý, hubený, s očičkama, bez očiček. A měnili jsme to. A čeho? Tak já jsem takhle chodila s pogama. Jakýkoliv samolepek? Niky, jak byly pogy? Pogy jsem měla. Hele, já měla štangly normálně, takovou velikou. Tam byly nějaký takový ty různý. A furt jsem to měnila, ty odhazovátka, ty byly plastový. Házečky, já jsem měla třeba Pocahontas z Barbie. No. A měla jsem je zlatostříbrný, nebo růžovo-zlatý. No ty bogo, já tam měla želvy ninja, já jsem cokoliv jsem někdo dělala. Já budu s tebou hrát o tyhle a toho dáš nahoru, ne? Aby se ti otočili, jak bys to hrál. Že ty, který se ti otočí, tak ty jsou tvoje potom, ne? Že taká trapná hra, ne? Úplně ty bogo, no já měla plnou školní tašku. Ty pogy miluješ a musíš je dát, když prohraješ. No jasný, jo. Ale jakože... Jenom prostě do toho hodíš a nic jiný smysl té hry není, ne? No, ale já jsem prostě šumelila normálně s každým. Ne, my jsme s těma pogama dělali různý, my jsme se když jsme byli u babičky, tak jsme třeba schovávali a kdo je našel, tak byl jeho. Jo. No. A já vždycky... A to zastrčíš úplně všude, ten hubenej pok. Cože? Cčka. Cčka jsem nezbírala. To jsem byla hodně malá, to co mě máma jo, dělala akorát ty. Jo, já jsem hrál na základce. Na základce, no. Ale to bylo, ale to se jenom vrátilo bylo na chvíli a bylo to trapný. Ty pogy, ty byly fakt dobrý. A já na ulici jsem vytáhla, vyčla jsem s těma tubama takhle plný, víš, jsem si šla. A říkala všichni, je, ty máš pogy, pojď si zahrát, ne? A říkala, vylezly ty děti z těch baráků a všichni měli pogy. A teďka já s tím jsem šmelila, to bylo jak mariáš normálně pro ty děti. To bylo neskutečný. A já tam potom přišla moje máma. Byl hazard pro děti. Jak to, že jich máš zase víc? Já říkám, no mami, víš, nám to zakazovali do školy nosit ty samolepky poke. Nám to normálně zakazovali, protože jsme se o to hádali a byl boj normálně o to. No, to bylo taky Pokémony. A my jsme to hráli i v hodinách, viď, v lavici a všude, my jsme tam furt otáčeli pogy a na chodbách. To se jmenoval ten frajer takhle Ash? Jo, Ash Ketchum. Jo, on spal pořád, ne? Jak měl proč. To byl jedna hlas, ne? No. Raketáci. Hele, všude, i na těch pogách a jsme mňau měli, Pikachu, ne? Raketáci měli mňaua. No a ten jeho kámoš, ten Brock, ten spal pořád. Ale možná z toho se inspirovala ta Rowlingová, jak napsala Harryho Pottera. Protože ona ta jeho kámoška byla taky nějak červenovlasá, ne? Teda, on byl červenovlasý. Jako Ron. No ona se inspirovala prostě. Já jsem Pokémony, vlastně to. Vybírala se všechno. A pak byly ještě jedni byli Pokémoni a další byli... Jo, ale to u nás to tak nejde, ale si vím, jak to jede v tom Japonsku. Tam jedou komiksy úplně nejvíc. Prostě nevím, co my jsme tady měli, jako samolepky, tady to, nevím,
plíšáky nesmysly a v tom Japonsku, to je normálně, si celý barák z toho postavíš. Co bylo ještě dalšího? Digimoni nebyly, ale to už jsem nezažila, to už mě nebralo. Ty se nečapli. Digimoni a ještě něco. Ještě na, nějaký vixlajvanty jsem doma měla. Pokémon, catch them all. Ještě něco. Pokéball. To je hustý. To je dobrý rozhovor, tady to. Vladu, že žijeme pouze tím, co je tady, no. Teďka žiju momentálně něco, co bylo... Co bylo před 10, bylo, 20 no, lety. Před 10, 12 lety, tak no. Co možná, no. No, ty jo, já jsem raketa. No, ještě potom, když vycházel, vždycky ten jako album vyšel a ty jsi dokupovala ty samolepky, ne? Jako, že jsi dostala jenom prostě ten balíček a tam jich bylo tak 5, ne? No. No. To jsem taky měl asi prvé ty albumy. Všude jsem třeba školala s Pokémona, všude jsem měla nalepený, no. Koupili jste si někdy ty pravý fazole, jak byly v Harry Potterovi, každá chutina? Byly takový fialovou krabičku měli, já jsem je vyhrála jednou, myslím. Já ani nevím, jestli je vlastně prodávali tady, nebo jestli mě někdo dovez. Ale nebo fakt tam byly příchutě, velikou úplně nechutný. Nebo myslíš to objednaný z internetu, tu velikou průhlednou pixlu? Možná tu. No, jo, tak ta průhledná pixla, ta se objednává na těch stránkách, jak tam jsou ty veliký medvídci. Byly... úplně nechutný, který chutná jako popcorn. Jo. Ale to bylo, když si dáš bonbon, který chutná jako popcorn, tak je to hnusný. Jo. Slaný popcorn. Jo. A tohle to prodávají na těch stránkách, jak jsem mluvila o těch žlatených medvídkách, protože naše ředitelka z bývalý střední to tam objednává svým dětem. To jsem neviděl nikdy. No, a fakt tam a máš různý příchutě. Zázvor. Pak wasabi, to je humus. To normálně ti hoří. Marmeláda. Já tam nechci, vypadám jak ouchyl. Tam zase budu mlít, ty tam byl nějak strašně dlouho. Vlado, ty jsi říkal, že nežijeme ničím, jenom tím, co je tady ve vile, a to není pravda. Teďka jsme se vrátili k Pokémonům a k Pogům. Jasné, dobře. To já jsem ale pro tebe je to taky vlastně úplně mimo mísu. Já jsem měl, a tohle, já nevím, jestli to můžu říct, asi ne. Ne. Jak jsem byl teďka ve spovědnici, to asi nemůžu říct. Ne, to nesmíš. Nesmíš, ne. Můj bo Pokémon, on mi říká, že byl ve spovědnici. Jsem si teď vymyslel. Už bych si dala sprchu. Jsem ještě ke zubná. Já jsem mluvila. Asi jo. Dneska se mě nechce kuchyně. Já nechám tak a budu se to chytnout. Kde jste to vzali? Nechceš to dojít, já jsem to a mě to hrozně nechutná. A co to je? Já to pak uklidím, Vlado, ale až se všichni najedí a oni ještě vykrámují, já už tady uklízela. Všechno jsem počkej, ale teď tohle já uklidím, já si z toho vemu věc, když tady není bordel, nebo to nevidím. Až se napapáte, já to klidně uklidím. Ne, yes. Ale já už se tady měla uklízeno, už se tady zase vykrámováno a... Ne, ty nemáš magnet. Napíšeš zase ke dlubny? Pardon. Jsou dobrý. Mám šunku, kedlubnu, dvě rajčata a sýr. Protože můj žaludek už jako brečí. Pionýři, pionýři. Jako šunku a sýr bych asi neměla, no. Jsou tam ty, jak se tomu říká, stabilizátory. Čeho? Stabilizátory. Jo, jo, no, ale tak to je skoro veš. Jenže to rajče je taky chemie jako. No právě. Víš, to není ze zahrádky bez postřiků. Jediný co, tak možná ten kedlup je tak. Kdo vyhodil
ten obal od toho Poličanu, nebyl to Vlado zase? V pasti, Vlado. No, to je prostě já ho... Nebo jsi to byla ty? Kluci? Ne. On je hrozně aktivní, ale až moc, že... Ale dneska obzvlášť. Víď boží. No. Že jo, Vlado? A co, prosím? Jenom řekni, že jo, to bude stačit. Nevím. No. A víte, jak se dělají tavený sýry? Blbě. No, to se škvaří s tou solí, ne? Jak je? Hodně se solej, proto nejsou zdraví. Ale jako z čeho se vyrábí? Já vím, jak se dělá normálně sýr, to jsme se učili, ale ty taveňáky... No, ty sýry, co jako se neprodají, ty normální, ty... Tak se pak odvezou a z nich se to dělá. Tak nás jenom učili, že ty tavený se hodně nasolujou. No, protože to už jsou skoro zkažený ty předchozí. Jinak vlastně ta z toho slizu sajících telat, tam je potřeba. Ze sliznice sajících telat se dává do sýru, aby ty sýry mohly být. No to je hnusný. Tam musí být. To je hnusný. Už to je tak, taková troška. Hele, to bys nemohla jíst nic. Vejce. Tady někde, ty do toho sýru je to důležitý. Ne? Vejce, který vylezou slepice ze zadku. Jo, to je jediná jistota. A jak žijou ty slepice? No, slepici, Čiže kterou mě. Máš doma, no. My třeba jsme celý život měli slepice. Velikost A4. Jakoby velikosti sešitu A4, jsou v těch klídkách, mají se seknutý zobák, takže je bolí každý zobání. No, to jsou kupovaný vajca. Ono máš totiž teď už normálně na vajíčkách napsaný. Trojka, máš doma, trojka je právě. Třeba z domácího chovu nebo takhle. No. Nebo. Tak trojka je koncentrák. My jsme celý život měli slípky. To nevím. Říkala jsem ti, Vlado, tu historku o naší poslední slepici? Ne? No, tak my jsme vždycky měli slepičky, já třeba 5 slepiček máma vždycky koupila, jo, prostě od kuřátek a měli jsme je. No a naše poslední slepice, měli jsme 3. Jednu nám sežrala nějaká kuna nebo nám něco odtáhlo, prostě my jsme jenom měli ve ohrádce tam za plotem a zavíjeli jsme na noc do kurníku, aby nám neutíkali nebo aby nám něco neodneslo. No a potom my jsme nějak přivez s mámou z Prahy a máma že jde zavřít slípky. Tak tam šla a říká, hele, já tam normálně tu jednu nevidím. No, druhá byla v kurníku. Moje máma vzala baterku a začala pršet. A teďka tam hledá, ne, chodí pipi, pipi, puťa, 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 pipi, pipi. No a ono jak pršelo, tak byl předtím vítr. A na milou slepici nám spadlo celý plexisklo. A zavalilo jí. A moje máma, jak tam chodila a hledala jí, tak ona chodila celou dobu po tom plexiskle a ta slepice byla pod ním. Fuj. Takže ze slepice byla placka s očima. A moje máma říká, no tak tu jednu, tu už zabijeme a už další mít nebudeme. Už na to prdím. Fuj. Takže jako takhle poslední slepice, no. Chudák na malá. Paprice. Ne na paprice, na plexiskle. Úplně totálně rozšmelcovaná. Protože spadlo, tak ona byla mrtvá, že jo? Protože jí to zavalilo. To plexisklo bylo asi takhle tlustý. A moje máma, jak nad tím chodila, prostě byla tam hlína, víš co, prostě normálně slepičárna, že jo? Bláto a tak. Moje máma jí... Jseš podobná svojí mámě? Jo, úplně, akorát, že moje máma má černý vlasy. Mám přímo ten její nos, nozdry nevím, i oči. Nevím. Moje máma je to samý, jak je, akorát, že ve starší verzi má vrásky a bílo-černý vlasy, no. Jo, vím, ve spovědnici. Takže. Nevím. Naše poslední slepička. To... Ve spovědnici. Králíky jsme měli. Jo. Ale já jsem je spíš měla tak, že kamarádky si je koupily. Malinkatý a pak jim vyrostly, třeba je nemohli mít v bytě, takže mi je dali, protože jsme měli králíkárnu. Morčata jsem měla. Víte, co bych si strašně přál? Co? Co bohužel zaniklo po roce 48 postupně. Jak byly ty, co v malém chovali. Víš? V malém, ty tržnice, co byly,
kde opravdu to, co lidi vypěstovali, tohle, já vím, že... A když se to dělá? To jsou farmářské trhy. Jo, ale to strašně málo. U nás. Každý čtvrti. Ale u nás ve vesnici asi... Že mám na Harofě, je vždycky bývaj. 15 kilometrů od nás jsou obrovský tyhle trhy. Akorát, co mi vadí, že jsou v neděli od asi 7 od rána. On jsou i od 6 u nás. Nebo možná od 6, nevím. A ty tam přijedeš v 10 a oni zavírají. No. Bo oni to mají hnedka vybrakovaný, všechno. No. A na proseku u polikliniky mají taky. My to máme každou neděli a parkovalo se tam, tam bylo parkující, takový malý parkoviště, asi jako tady tohleto. Teď se parkuje na poli. Normálně, strašně jezdí tam celý Pardubice nakupovat. A je dobrý, že v té vesnici je i ten řezník, takže tam máš i maso, nemáš tam jenom ovoce, zeleninu a tyhle ty, ale máš tam i maso. Takže se tam vyplatí jezdit, ale prostě na mě je to moc brzo v neděli. Hmm. Na tom proseku, na těch trhách, tam mají i koláče, ty obrovský, ty frgály, obří kusy, koření tam mají, zeleninu z bio, všechno. Mně, ale mě to chybí, protože to tak málo. Tohle se dá kupovat na internetu, já si objednávám. Jo. Klasická tržnice, co byla, a hlavně když víš, že tam máš svýho řezníka, jdeš, máš maso, máš to a každý jiný. Hm. My máme dva řezníky místní, jako v okolí Pardubic. A v Pardubicích máme od obou řeznictví, takže my maso jako kvalitka. A tohle to dá ty trhy, no, ta zelenina. Bio obchody, já tomu moc nevěřím. Tam to mají drahý jak prase v těch bio obchodech, protože tam platí nájmy. Ale to je i venku centru, drahý. Ale v centru třeba máš bio obchod, ale někde stojí to kilo, to je mrkve bio, to je neskutečná raketa. Ale to znamená, že to je prostě humánně to... Tak když ti k tomu dají papírek, různý popisky, si tam napíšou, že ono tak chtějí to prodat. Ale je to rozkontrolovaný, ale neznamená to, jak říkala... No teda, znamená to, jak jsi říkala, že to ještě neznamená, že to musí být to je pravda. Ale oni... Jako, a i venku je to strašně drahý, jako jo, takový mysli tam koupit za oni, nějaký... Jak jsi říkal, je to kontrolovaný a ty výrobci opravdu toho musí hodně obětovat. Splňovat ty se... podmínky a tyhle ty. Já jsem si teda se miloval takový... To si prostě radši... nemůže dovolit člověk to v tom bio kupovat všechno. To bys měla zrujnovanou peněženku hned, to je strašný. To já si radši takhle zatím... 7 nějaký... euro mysli, jo? No. Hele, to máš nějaký... A to je zbytečný. Na Václaváku teďka budem žel jednu sírárnu a mají tam třeba syrovátku, já nevím, litr a půl nebo kolikátka, za 20 nebo za 25 korun, úplně luxusní. Fakt čerstvý to tam mají a mají třeba maragujový příchuť a tady v těch bioobchodech to mají třeba za 100 tuhle, to už pojede tu samou petku. Já jsem chtěla říct, že já si jezdím, my máme tam jako takovou farmičku, tak si jedu na tu farmičku a oni tam jako prodávají, a to zná málo lidí, jo, to znají ty místní vesničáci a ty zase tohle na to nejsou ulítlí, takže tam a to a různě. No, máma ta si koupí pár vajíček, slepice už nepotřebuje, stejně nám nosili denně vajíčko nebo obden, že jo? Jo, a to máš prostě tak stejně, já jsem to nejedla hodně, jak třeba jednou za týden jsme si dali vejce, tak jsme jich tam měli těch 10, že jo, nebo to. Ale jako... Teďka se to ani nevyplatí, tam musí větit 2 slípky. Musíš mi vždycky aspoň 2, aby jim nebylo smutno, jinak se tam ta jedna utrápí, že jo? A aby jsme měli celý hejnu, tak kdo by to živil? Moje máma zase tak jako nejí, co by jim tam denně sypala, že by jim kupovala zrní, co myši to sežerou zase v tom, v kůlně vedle a prostě to je... Králiky, ty jsem měla spíš na mazlení, než na jídla potom, když jsem viděla z trejdu, když mi bylo asi 6-7 let, jak stahoval králika, jak jsem to mám trauma do dneška, nesnědla bych králika normálně, já to úplně... Já vidím ty králíčky malinkatý ve zverim, jak jsou, já jsem si tam s nima chlupatý takovýhle bobky a pak ho mám na talíři takhle na držátku, že jo, ta noha z králíka. No, já vím, no. To já nedám králíka.
A Lukyho mamka umí dobrýho a to, já vždycky je, nezlobte se, jako já si nedám. A to ono, proč nechceš? A to já říkám, pojď si, jako já nemůžu, já se omlouvám, jo, čtyřikrát se jí tam... Já taky nemůžu z tohohle důvodu. No, čtyřikrát se jí omlouvám, ale prostě víš co, když si s něčím hraješ, máš to tam, to vodíš na kšírách a pak to máš na talíři to samý, tak jako to je strašný. A mě to navíc nechutná, teda. A to jsem si chtěla koupit, když jsem byla malá, jsem chtěla koupit si mini prasátko, takový to malinkatý růžovoučký. Jo, akorát ono tě může přerůst. No, to je právě to, co mi máma nechtěla nikdy dovolit. Ještě, aby jsme měli prase. Ta Karkulka, nejznámější český mini prase, co tady běhala po Praze asi před 5-6 lety, možná ještě žije, tak taky 80 kilo nebo kolik měla. Celý bej vietnamský prasátka. Hm? To jsou to je ono, jenže ono ti to může přerůst. Oni jsou černý a jsou i růžový, ty majinkatý. A jak to? Mini. Dáváš špatnou stravu třeba? Ne, je to prostě rodový. Geneticky neustálený. Aha. Ještě. A dělá se to tak, když chceš to malý prasátko, tak ho málo krmíš, máš ho zavřený v bedince a ono ti neporoste a máš z toho malý prasátko. No, potrhneš ho prostě. Málo prostoru, málo výživy. Bude nedomrdlý, no. A pak funguje, ti brzo chcípne. Jedna holčina má takhle udělanýho psa, protože my běháme ve třech velikostních kategoriích a ona si brala fenu, která většinou skáče v té nejvyšší, ale je to plemeno, který nemá na to, aby skákalo, aby poráželo ty jiný psy v nejvyšší kategorii. Takže řekla chovateli, že si tu fenu koupí, ale že chce, že si ji veme na 8 měsících, kdy už ta fena neporoste a bude vědět, že jde do té nižší kategorie velikostní. Aha. No, takže fena byla zavřená do 8 měsíců v boudě, jako v mrňavý kleci, málo krmená. No a ona si ji vzala, ta fena se bojí jako svině, sice běhá v té nižší kategorii, vyhrává tam, ale trvalo jí tak 3 roky ji zvednout psychicky, protože a tohle se děje prostě a je to brutál. A jak to vím, za A ta holka to sama přiznala a za B v tom vrhu je nejmenší pes, jako nejmenší ta fena v republice, protože ona má nejmenší a je tam i největší fena v republice. Je to ještě málo rozšířený plemeno, takže se to dá snadno dohledat. A je zvláštní, že by v jednom vrhu bylo jak nejmenší, tak největší pes. Mm-hmm. Prostě je podtržena. Ne geneticky, ale takhle uměle. No to je strašný. Je to hrozný. Ty vůbec, tak někdo si koupí psa a má ho zavřenýho bedínce, jo, nebo bod. Ty van, řekej mi to. To je masakr. Aby pak mohl vyhrávat. Ty čaráso. Bože můj. To bych měla radši normálního psa pro potěšení, než abych ho trápila tím, že mám zavřenýho bedínce. Hele, ty pejskaři, co fakt dělají ty sporty na té hodně vysoké úrovni, tak to je rasárna. Většinu psů třeba v 7, v 8 letech někomu dají, protože ten pes už nezávodí, nebo už nemá tak výkony. Dobře, tak ať nekecám v 9 letech. Takže se někomu dá, aby se mohl pořídit nový pes. Proč si myslíte, že mám 4 psy? Protože všechny moje psy jsou nějakým stylem jako nemocný, takže nemůžou podávat úplně super výkony. Ale já bych je nikdy nedala pryč, já je miluju hlavně. A vím, že prostě 5. psa si nepořídím. No, tak o tom to má být, ne, že ho použiješ a dáš někomu do toho, do second handu, jako. Ty foko. Cože? A kde je růža? A kde spí? Tak asi se mu tam dobře dejchá. Ono, když bubula zima, on se probere. Řekněte příště, ať nespím. Ať nepiju pivu předtím, než půjdu do spovědnice. No, ty jsi to nevěděla? Já úplně. Se mi motal jazyk. Ještě jsem se pořád opakovala dokola. Niky, měli toho za dnešní den, junácký den. Niky měla buřty skvěle. Málo jestli řekla, že jak se tam... Jinak tohle oblečení je první, který Niky. Tě nesluší. Je to strašný. Tobě to nejde. Nikomu to nesluší, no. Vidíš tady někoho, komu... Eva vypadá v tom relativně dobře. No tak ty jsi se asi zbláznila, ty nevidíš, jak vypadám, jak mám ne, tak. Paradoxně Romaně to sekne, protože k ní jako kdyby to patřilo. Já vypadám, jak když jsem zamrzla v době bajaji. V době no Vlado, bajaji. Prostě dneska nemám den, no. Chceš mi ještě k tomu něco říct? Ne. To je hrozně blbej odstín a blbej materiál a blbej tvar. No, už ti byla zima, viď? Ne?
Láďo, ty jsi pil. Ty jsi pil, Láďo. Nepil se pivo. Ta jo. Nebuď nevděčný, jo. Neplej se jídlem. Asně s... Mě nezajímá, no, jaká vomáčka. Tvoje, chápeš to? Ta vomáčka je tak příšerná. Teda. Ta ryba, víš, jsem si dělala. Já to ne, ne, to já nemůžu vůbec. No jasně. Že já si taky dám? Ne, fakt, to je příšerný, to nedám. Takže jsem slyšela, že se to právě dělají u těch prasátek, no, že se jakoby ze začátku málo krmějí a drží se v nějakých menších přepravkách, aby nevyrostly. Ale prostě vím, že přerůstají, že opravdu, a že oni, cenová relace, od kolika do kolika se dají sehnat, oni se dají sehnat třeba za 1500, ale dej se sehnat třeba za 40, za 50 tisíc, no, to je strašný. Že tam to rozpětí je strašně jako znát a že ty si myslíš, že dáš 50 tisíc a ono ti nevyroste. A vůbec to není pravda, protože nějaká holčina, co byla v nějakém časopise, tak měla to úplně maličkatý. Ty v tom bylo 3 roky a bylo fakt takhle dodlaněné. A měla ho, říkala, za 2 500. Jo, ale že sestra tohohle maličkatýho prasátka má prostě asi 80 nebo 100 kilo. To je strašný. Takže u těch prasátek je to blbý. Já bych ho strašně chtěla, ale mít 80-kilový, jako ono to furt není. To není velký zvíře, to je takhle vysoký, ale ty to nezvedneš, ty to nemůžeš s tím manipulovat pořádně. S tím prasátkem. Ladio, můžeš mi ukázat tu lahev? No hele, já měla takhle. Máš takový zvláštní hlas. Ty. Ukaž mi to. Máš prochlastaný hlas teď. Kdo? Ještě jsi měla jít zpovídat. Já vím, že tady z toho se nikdy nevopiju jako víš jak, ale že jsem v náladě a vůbec mi to nepřemýšlí. A já opět. No. Má teprve 8. No a vůbec jsem nevěděla. Jo. Kolik dělá, jo? 8, teda 8:45. Takže až budete kupovat prasátko, tak se neříďte podle ceny, protože prostě... To nemá smysl. Nemá smysl. Tak my máme v líbeznicích chlívek, tak bych ho ještě tak šel po rovnívku. Jsem do celý prasátko. A to musíme zabalit dřív. A jdem do výřivky jenom na půl hodiny? Na to nebudu do 5. Hele, dostaneme za to bobříka výření? Určitě. A proč jsme nedostali všechny bobříky? Bobříka smíření. To kdybychom věděli, tak si uděláme vlastní bobříky. No večer hlavně je bobřík odvahy, víte to všichni. No tak ty už si včera začal, viď? No. Právě. Ty ani o tom nevíš. No tak. Co? Bobřík odvahy, kdo šáhne Láďovi na zadek. Co? Ty to víš, celou to noc? Zeptej. Co dělal? No měl jsem bobříka vedle sebe a musel jsem mít odvahu na to. Ano. Vládko, to bys smutno, že jsi byl sám, až že bych spala vedle tebe? Ne, já jsem měl vedle sebe Páju. Až já vstanu. Vy jste spali spolu. No, oni ona spali ani spolu, nevěděla, že splňuje bobříka. Ne. Já jsem měla lemura vedle sebe. Jo. Tohle. No tak jsme plnili bobříka, no, tak co? Ale ani jsme nevěděli, že ho plníme, viď? Prosím tě. Vy jste opravdu... Plnil jsi tady bobříka, nebo ne? No. Měl lemura. Ale tak jsem toto splnil. Já jsem vlastně taky, já jsem si, že se mi to zdálo. Zítra to tak to já jsem už... Tak ale počká, teda! Co? Ticho. No na zádech jsem tě měl. Zůru nohama. No. S kým jsi spal? No prvně jsem byl s Pájou, ty už si potom usla. Vy mě blbnete totiž. Pak jsem tahal na zádech a já jsem tě stahovala gaťky a koukala jsem ti na kulky. Kousala to nestahovala, ty mě kousala. No, pěkný má. Kousala. Ty jsi ju potom dusil polštářem, ne? No. Ty už si dávno spala. Co kecáš, já jsem nespala, já jsem ty si to pamatuješ si to? Ale neviděla, je mi divný, kdy mi unikly ty tvoje kulky. A potom se ti to, tak si musel jít. No to vím, co stane? Za Romanou. Zedmula. Co tam měl místo ty nohy? Ježišmarja. Za protetickou nohu. Obří nohu. No to jsem viděla, že obří, ale co tam byla ta protéza? To byla okulka nebo co? On tam žádnou protézu neměl. Tak má hranatý lemura, ne? Že tam nic neměl. Tam měl nějaký vokrneček tam měl. Jo, tohle, jak si to, no, to tam něco měl, no, v těch dveřích, to je fakt. No, hranatýho lemura nemá. Jako co tady ta pánvička s tím přepáleným maskem, to... To je zřízku ještě. ...někdo bude něco dělat. To už se nevšíme, je to... Potom se akrát pokákáme. Ne, já doufám, že ne, tak já to vyleju. Protože já si Měky na tom teda rozhodně nic dělat nemůžu. Jak jsi si odfoukla normálně, úplně jsem otevřela, že pivo jde nos.
nechutný. A stala vista. Víte, jsi mě včera překvapila, Evina. Evina Miluna. Čím? Jak jsme byli v té zásobovačce. A jo. Tak tady na to potřebuji pít. A ty jsi ten rum vzala Aloklasis. Ne, jako malinko, já jsem ale... si dala třeba jazyk, prosím tě. No, ale, protože, jasně, ale jako vidím Vlada, jak obtíže zboženou a ještě to komentuje, jako no tak to nemůže dát zastřízliva nikdo. A já už jsem trošku blázen od normálně, ale jako tohle už bylo jenom. A nejlepší. Teď mu to tak přidávají své sexuální zkušenosti. A on tam do toho kecá a to je, přečítá z encyklopedie. Můžete to, je nás tady... Výchovy. Je nás tady málo, ale zdá se mi, že jsme trošku ustali v tom uklízení po sobě. Já tady mám furt stejný hrnek a furt stejný nůž. Tam jsou nějaký věci a já jsem si s nima nic nedělala, nevím, jestli Romana nebo... tam je? Byl tam nedojezená okurka na tom, ale chleba okousaný a to už určitě někdo dojížděl. Tak začneme uklízet pořádně. To bylo, Lucko, když tady bylo těch 14 lidí. To bylo, já jsem se, že se zblázil. A já jsem se nezastavil. Já to neříkám, že kvůli uklízení. Já to tam moc nemám, já si hned uklízím jako... To bylo prostě strašné. Já si uklízím hned. A neříkal jsem to. Tady Ježíš, tak se omlouvám, že ne, ale jo. Vždyť každý by nebo si... Kurka, to chleba, tak no. Já to připomněl. To bylo rovnou. Ona říkala, že to dojí. Nebo třeba tenhle plech, co tady dělá. To já si vás tu toho. No já už jsem ho toho dostal, já už nechci. Tohle víš třeba. Takovou odvahu zase nemám. To se od párku. No, počkej, ale že si myslím, že předtím... No. To je... Hýždě má to. Já to umeju. Já to umeju. Já se namažu sama. Ty na mě prdíš, ty už mě ani nešolicháš, ani tvrdě a rychle, už mi to nezáží. Já rychle, dneska jo, dneska budeš. No jo, podívej se, už má zase křivou hubu. Dneska budeš Evu pořádně. Jako Eva je frustrovaná, jo? Jsem frustrovaná, nejsem hlazená, ani mazlená. Měl byste se jí někdo věnovat. Je to těžký, když tě člověk vidí, jak jsi věčně napružená, tak to je těžký. Prosím tě, předevčírem jsi se vymlouvala na to, že jsi unavený. V pátek, ve čtvrtek taky, že jsi nervózní. Ve středu jsi byl taky unavený. Tak mi ji přines na potom. Včera to jsem to zabalila. No. Tak na co se vymluvíš dneska, Vlado? Už si to vymýšlej, protože opakovaný vtip... Tak vidíš, že už tady pomalu usínám. Tak... Vlado. Hlavně, že na to, aby si kecal s Boženou, na to energii máš, byť, ale na to, aby jsme prohrabal záda, to ne. On čel někdo do zpovědnice další? Ne. Asi ne. A máme už, nevíš, že si to máme sundat. Ještě asi ne. Oni nám řeknou. Já bych chtěl do sprchy docela, no. No, já taky. To já bych sem taky chtěla, no. Ježiš, ještě aby mi to vadilo, děkuju mu. Jsi spala, Růžo? Bonasera. No jo, má odtlačený obličej. To máš, Laďo? Nějaký rybí fele, nebo já nevím. Paní scout vedoucí jo. Se nám probrala z kanafasu. To je ta, co chodí jenom buzerovat lidi, víš? No člověče, tak... Večerem obřík odvahy. Růžo? Jo. Jo? To by šlo. Ale proč máme mít čistý ty stolečky? Protože se dali kamery do těch stolečků. A přišel nějaký dopis, to jsem to nebyla? Aby se vidělo, co se tam v noci děje. Jsi hrozný krmelec, víš o tom, Honzíčku? Víš? Mhm. Handky tam dali. Handsfree. Handky. Handy kamera. Ruční kamera. Protože hodím. Půjdu osprchovat asi. Už nedostáváme žádné úkoly? Já už potřebuji nějaký si osprchovat. Já nevím právě. Jestli ještě něco bude. Já bych taky chtěla sundat. Hlavně, jestli to nebylo syrový. Jo, já jsem zase celý den nepil nic.
Jako ani vodu, nebo vždy? Nepiješ přes den, nachlastáš večer. Ale... Takhle jsem u Benko, jak jsem vůbec nic nepil. Jsi hrozně výbušný. Člověk ti to říká ve straně a ty už hnedka. Je stejně zvláštní, co člověk všechno nevymyslí. Myslíš, že to bylo hotový? Taky jsi to zkoušela, ne, tu rybu? Jo. Do posledního detailu každýho muselo něco napadnout, takhle vymyslet. Jsem udělal lasagne a taky byly sloupy hotový. Od blbý zásuvky až pantů dveří. Jo, že to bylo úplně... Neskutečný. Zase to bylo úplně jak guma zase. Záleží, jaký lasagne. Připravovaný polotovary. No. Z nás jediný kvalitní. Z obchodu jde na kvalitní. Lasagne jsou nekvalitní? Jo. Ne nekvalitní, nepoživatelný. No. Když jsem byl malej, tak byla plastová, toho plastu tolik nebylo, tak tenkrát nebylo moc těch flašek na pití, akorát pro cyklisty a od octa. To se vyplachovalo a používalo na pití, toho plastu je tolik. Když člověk koukne, tak skoro všechno. A plast je někdy od roku 55 teprve. Půjde ještě někdo do zpovědnice, už asi ne, víš. První umělej materiál byl bakelit. Nebo ani mě, že ne? Ne, to bys mě pro tebe došli. Dobře. Do pizaky nepřišel? Ne. Spím dlouho? Ne. Z čeho se vyráběl bakelit? Z uhlíku. Z uhlí? Uhlík je vevnitř, jako. Aha. A ještě něco, nebo? To byl vlastně první umělej materiál, ne? To. Tak uhlík to je. Ve Valencii jsme byli v podmořském akváriu. Zatím je to největší akvárium v Evropě. Jsou tam žraloci, měsíční ryba. Nevím, jestli jsi někdy viděl měsíční rybu. Znáš to? Slyšel jsi to? To vypadá jak velká hlava a má to takhle jakoby, představ si dva takový zakulacený nože a to jsou ploutve a oni tam mají jednu a ona žije ve velkých hloubkách. A člověk myslel, a teď má to obrovský oči a vypadá to, jako kdyby byla jenom hlava, neskutečný. A já jsem, je to strašně drahý vstupný teda, já jsem tam byl teda dvakrát jednou, že vlastně můj přítel jak učí na škole, tak vlastně jak byly lístky, tak tam byla velká sleva. A potom normálně jsem toto, protože říkám, to bylo... A já jsem na tu měsíční rybu takhle koukal a potom tam byla, jak znečišťujeme moře. A teď tam bylo ukázané přesně, jak je třeba špulka do uší, jak se čistí uši, jak dlouho, než se rozpadne. A vlastně ta žabka, co nosíme, žabky normálně na pláž, tak ta se rozpadá skoro 10 000 let. Cože? A když by přirozeným v Itálii nebo ve Španělsku? Ve Španělsku, ve Valencii, třetí největší město. Tam stavějí, vlastně oni pořád to přistavujou. Největší podmořský akvárium to má být úplně. Protože tam je prostor, no. To město je vlastně... V Čechách chtěli dělat delfinárium. Já vím, na Letný. Ne, nebo jo. Tam mělo být akvárium, no. Ne, ale... delfinárium, tohle mělo být bazény s delfínama. Honzi. Máš někde někoho, kdo pracuje v Uhelný. A naštěstí to nepovolili. No. Hrozný. Jako, ale to známý jenom. Teďko nevím, kde to přesně. Já jsem tam taky byl na praxi. Jo, ale existuje rybí dům? Víš tam? Proč? Rybí dům? No. Jak to víš, že to je? To je tak bývalý byl skinsperka. Taková kde si zajdeš a, jo, a všude máš kolem třeba akvarium s rybkama a jíš.
To je hustý, no. Tady v Čechách. No, to je kousek od Ostravy. A já jsem tam strašně chtěla s malou to tam jít naštívit, já jsem o tom četla, viděla jsem fotky. Byl jsi na tom toho, jak ty bíci běží? Jo, a mě se to nelíbí, mě to přijde primitivní. A byl jsi na tom? Nebyl, ale viděl jsem, jak se stavějí ty barikády. A já to nemám rád, mě se to nelíbí. Ale to si to poprvé zakázané ve Valencii. V Barceloně minulý rok to zrušili. To je strašný, to je týrání toho zvířete. To se ani nedá jíst potom to maso. Vlastně s klackama furt, to mě to přijde primitivní. Oni vlastně, jak jsou trakaře, tak už ty malí děti jakoby je učí jako zábavu, že je to jejich tradice, že jako dospělej jde a ty děti předtím utíkají. Oni jsou jak v tranzu. Představ si sportovní přenos, když je normálně fotbal, hokej, oni ukazují sportovní přenos tady tohle. Mm-hmm. A čím víc na jich, Andaluzie a takhle, tak pro ně je to folklor. No. A samozřejmě polovina lidí, co to jsou tam takový ty šokující plakáty, že je tam model, který plive krev a má zapíchaný tady ty, a je to normálně člověk, ne, no. Co vždycky strašně bouřlivý, no, ale to je zakázané ve Valencii, ale v těch vesnicích. A se to dělá tak, že vlastně se udělají ty ulice, ne ve Valencii, jako v těch jiných. Tam jsem to neviděl. A to se běží v každém městě, jo, nebo? No, to je jejich svátek nějaký, jako já se ani o to nezajímám, já jsem to viděl v televizi, já jsem to ani nemohl koukat, mně to přišlo strašně, mně se to nelíbí, mně to přijde primitivní. Jako už jsme přece jenom v 21. století, jo. No a viděl jsem, jak oni ten bík už sotva dejchá a oni pořád i s tím klackem do něho píchnou, no a ten bík co udělá, rozhoří se a kolikrát se stane, že vlítne, jakoby, jak je těžký. To je jak když na tebe vyletí auták, tak vlastně rozválel a taky spoustu lidí třeba zahynulo, jo. Oni jsou úplně, ty oči, oni jsou úplně jak v tranzu, když před něma utíkají, ne? A co tam ještě říkal, že tam, já už byl někde v té Barse, v té Barceloně, a že to, že tam holky všechny, jako jak jsou na těch plážích, že mají všichni umělý to, že je to tam normálně to, jak na běž, že každá v 18 ne auto, ale umělý to. Katalánsko, kde spadá Barcelona, je vlastně strašně bohatý, bohatá autonomní oblast. No tak já si myslím, že to je tak hodina od Ostravy. Tam žijou celkem dost prachatý lidi a normálně, jako kdyby si se tam přestěhoval, tak je strašně draho žít. Já bych si to dovolit nemohl. Madrid paradoxně, jak je hlavní město, je to, ale tím, že Barcelona je od toho roku 92, kdy byly olympijské hry, tak se stala strašně populární. Barcelona, ne, znáš to, ne? No. Tak od té doby prostě obrovský nájezd turistů a to město roste obrovským tempem. Už teďka tam žije nějakých oficiálně, když se bere hlavní město, nějakých 3,5 miliona. Ale stoupá to opravdu z roka na rok a to je opravdu na těch plážích třeba. Ta umělotina těch přeoperovaných holek, no, jo, tohle transexuálové, jo, co byli kdysi muži a to, tak to jsem neviděl ještě tak. A to je i ve Valencii tak vidět, ale v té Barceloně strašně moc. Mě to nebere, ale líbí se mi život tam, jaký mají, ale strašně draho. Ty jako číšník nebo barman, kdyby si dělal v centru, protože moje bývalá přítelkyně, která má přítele, žije tam už přes 10 let, kousek odtamať, ne přímo tam, tak vlastně tehdy před krizí, před rokem 2008, měla 1200 euro, což byly nádherný peníze. A teďka, když je ta krize, tak seš rád, že máš těch 800. A ber, že nájem je tam nějakých 1000. A když seš mladý člověk, tak chceš žít ten život, to k tomu patří. Tak je tam hodně masno, no. Oficiálně se tam prý mluví 34 jazykama. Tam najdeš celý svět. Indy, tyhle ty všechny. Ale strašná drahota. A to? O fotbale taky říkali, že ty fanoušci jsou to tam drsní. To je pro ně, to je úplně... Ale že ty fanoušci jsou úplně tam taky to. No, oni se ani tolik nevidím, že by se prali, ne. Ale třeba když hraje, samozřejmě nejsledovanější je, když hraje Real Madrid a Barcelona, že jo, to je... Tam, dokonce si představ, že když je stadion, tak vlastně lidi, co mají blízko byty, tak je to atraktivní, protože pro ně je to náboženství, jako když jdou do kostela. Pro ně je to takovej svátek, mě to nebere, jo, ale vím, že přítel se dívá vždycky, samozřejmě, když hraje Barcelona, fandí Barceloně, ne Madridu, že jo, a takhle, jako, protože oni se až teřej.
ale že by se jako rvali mezi sebou, to jsem jako neviděl. Jako jít na český fotbal bych se bál, ale tam jít na fotbal ne. Oni opravdu, když dělají, tak pro ně je to náboženství. Oni úplně mají ty svý vzory nebo takhle. A když Valencie hrála jednou, to byl nádherný pocit, my jsme vlastně přítel bydli ve 12. patře ve městě. A teď prostě, no má jak když prostě házejí všechno, jako jo, slavějí úplně všichni, ale úplně do voke, na balkon, všichni tleskají, malí děcka, ženský, jo, co ženský normálně to nese, aj tohle. A prostě úplně party, teď si prostě ťukají mezi balkónama lidi, jo, tak to je to nádherný pocit, říkám, kež by to bylo aj tady. A jako tady u nás máme jiný zvyky zase, to zase tají ty Vánoce a tohle, to je zase tady dobrý, každý má něco, ale pro ně to jak náboženství. A opravdu jako já, co jsem, tak já jsem říkal, jo, už to, a říkal, teď byl gól, všichni vyletějí na balkon, ne, teď prostě házejí, oni mají snad všichni, protože tam je zvykem furt ohňostroje. A teď, jak je krize, tak vlastně ta politika se snaží jim, jak za starýho Říma jim dát, dáme jim hry a nacpat je. Rozumíš, jako no, jídlem a hry. A tím, jak je krize, a v tom Španělsku je strašná, tak se jim snaží dávat hry, ty politice, aby zabavili ty lidi, aby na to nemysleli. Takže furt je tam nějaká fiesta, furt je tam nějaký tyhle ty svátky jejich a těma ohňostrojema tam, protože ty Španělé by, oni jsou klidní, ale pak, když je něco rozhází, tak je to dav, který jde. A jak vlastně ty mladí mají mezi 18 a 25, jsou bez práce. A to je strašný, to jsou otřesný čísla, protože na jedno místo je 25 lidí. Oficiálně se říká, nevím, jak je to teďka. Tak máma jedla zmrzlinu, to jsem natočil, matka, co to je za hluk, a najednou, jak je klid, a normálně lidi jsou, a Španělé jsou klidní, tak najednou obrovský dav, popelnice lítali, policajti s obuškama tohle, a matka na to není zvyklá, protože u nás jako málo kdy se něco takového stane. Tak to mě vždycky tak, jako jsem říkal, a kvůli čemu jako se tam to... No, protože nezaměstnanost je příšerná. Oni to tady moc neukazují, ale opravdu to je něco hroznýho, protože už se tam stávají, to ukazují dennodenně v práci, že ztratí manžel práci, manželka ztratí práci, mají hypotéku a teď je třeba jdou vyhnat ven, ale to, co se mi na nich líbí strašně, že když jim jdou, tak ty lidi jak mezi sebou komunikují, oni ty Španělé strašně při sobě držej. Možná je to staletími, že vlastně ta země krvácela, furt války, furt tam byly války, nepokoje, občanské války a tak. Tak byly situace, kde prostě ani ty lidi z těch ostatních baráků vlastně nedovolili, aby vlastně oni tam vešli a to, protože začali protestovat, tak nakonec nechali. A oni to ukazují, takže tohle je super, ale samozřejmě stávají se hrozný věci. Stoupil obrovským způsobem sebevraždy. To, co se dělo v Řecku, že jo, tady ty sebevraždy a takhle. A denodenně je to takový deprimující to koukat, no, ale... A když to vezmeš celkově, tak kde je líp? U nás nebo tam? Já jsem se narodil v Československu, já mám mentalitu, i když by to tak nevypadalo, mám českou hodně. Mám rád, jak ti říkám, jsem ironický, prostě česká mentalita mi je jako biblí, slovenská taky. Ta španělská je tak strašně jiná. Já miluji, mně se líbí ten život jejich, jak žijou, všechno. Ale vždycky, když jsem tam, tak mě to táhne sem, a když jsem tady, tak mě to táhne tam. Když jsi mladý člověk, tak by se ti líbilo v té Barceloně, protože jsi mladý, máš hodně sil, najdeš si práci, teďka mnohem těžší. Jo, dělá se tam 8 hodin a je to hodně hlídaný, takže tohle je super. Jo, ze začátku ti to vadí, že jsme zvykli krátkej, dlouhej týden, že jo? Víš jak, ne? Ale pak ti přijde, že vlastně to, jak se dělá těch 8 hodin, že vlastně máš jakoby víc času paradoxně, protože když děláš po dlouhým týdnu, tak jsi stejně zbytej a jeden den prospíš. Rozumíš, nebo tak? Pro mladého člověka dobrý, ale já když jsem byl v té Barceloně, já jsem tam jenom vždycky jako projel, vždycky, když jsem šel, takže jsem tam 2-3 dny byl s přítelem, ale pak jak už má člověk víc a víc, tak teďka tě to baví, protože máš 23, diskotéky, ty různý bary a tady, to prostě to k tomu patří, ale mě už to třeba nebaví. Ale jo. A je tam hodně Čechů? Už tam jsou i český a slovenský hospody. Tam Fál, vlastně, jo. Když si dáš na internet, tak si dáš Češi a Slováci v zahraničí a vlastně se setkáš, vlastně běžný, že máš český a slovenský spolek. To je zvláštní, že tohle zůstalo jakoby společný, no. Takže vlastně si to naklikneš třeba Portugalsko, Španělsko, ale musíš tam dát vždycky Češi a Slováci v zahraničí. Třeba ve Valencii je hospoda Praha. Jo.
vyloženě česky napsaný a dostaneš tam český pivo. A ty spolky, jak jsou, to vlastně ta Poláku je samozřejmě nejvíc, protože Poláci vždycky nejvíc odcházeli do zahraničí. Hmm. Je to pěkný. A to normálně vidíš zapíchlou českou nebo slovenskou vlajku a už víš, že může žít tamhle nebo tamhle. Je to pěkný, no. Takže se stalo, že třeba přítel byl se svojima kolegama někde a říkal, dali jsme si český jídlo halusky, ne alusky, protože ho oni nečtou. A říkám, co? Halušky. Říkám, no to není český, to je slovenský. No. A do školy jsem chodil s jednou češkou z Hradce Králové. No. Asi kdyby ses oženil a měl děti, tak určitě levnější než Praha je žít ve Valencii. Úplně ideální pro mladou rodinu s dětma. Sportovní vyžití, tady posilovna, jak ty posiluješ, tady je posilovna strašně drahá. Tam prostě máš pernamentku, zaplatíš 25 euro a vydrží ti to 4 měsíce. Tam se to bere 4, 8, 12, jako 4 měsíční. Hmm. V té pernamentce máš automaticky bazén, výřivku a 10x masáž. Ale víš proč? Protože oni musí mezi sebou strašně soupeřit, tak jak za první republiky tady, a bojují mezi sebou ty podnikatele strašně, aby si tě drželi. Hmm. Oni ti dávají bonusy a tyhle ty. Já doufám, že ono se to tady víc a víc bude. A je to potom dobrý, protože vlastně ty, když si hledáš posilovnu, tak vlastně jdeš. Teďka jsem necvičil celý rok. Ale jdeš a teďka si samozřejmě říkáš, jaký jsou stroje, všechno si můžeš prohlídnout. Oni ti dají automaticky člověka, který z toho proleze a on vlastně má z toho taky procento, že jo? Že on se bude snažit, aby si tam chodil. Nalákal. Jo, že teďka, že když půjdeš víckrát, tak bonusy bude tě lákat, protože víš, že si to budeš, že budeš s kámošem a bavit, on tě bude nutit to. A když tam nechceš chodit, tak oni ti dají papír, abys řekl důvody, proč, jo, jestli můžeš vyplnit dostazník. On ti zavolá ještě jednou, kecá. Víš, je to promakaný. Taková válka. A co se mi tam strašně líbí, je třeba ty posilovny, když tě to zajímá. Tak je tam jedna úplně zadarmo a je tam až do 2 do rána. A to je i pro ty lidi, co prostě nemají love, ale jsou to ty, jako všechny stroje na všechno, ale není to úplně ta kvalita. Jo, je to prostě jenom utřít, sprcha je vlastně jedna dlouhá, společná a takhle. Takže vlastně se pamatuje aj na ty lidi, co třeba love nemají. Jo, tak to je... Ale to zase podporuje ta jejich vláda. I pro ty starý lidi třeba, co už mají odpracováno, tak jim dělají takový to jakoby poděkova. Oni jsou strašně pobožní, tak vlastně tam dělají ty, v každý čtvrtí je takovej ten spolek, že když vlastně ten starý člověk zůstane sám, že je vlastně o něho jakoby postaráno. Vypadá to strašně ideálně, když ti to takhle vykládá. Taky je tam spousta problémů, já ti říkám jenom to, co vidím. Ale právě je automaticky běžný, že ráno jdou běhat. Ale nejenom mladí lidi. Tam vidíš 50, 60, 70 let. Babičky si vezmou hůlky a v 80, no tak 70, 80 opravdu se procházejí tohle a ráno. Jako sportem jo, no, ale to mě taky fascinuje, že oni tolik běhají, to jsem vždycky říkal. A potom si dávají tu paelu, jo, to je samá rejže a rejže to jsou cukry, že jo, takže potom se nacpou ty paely a pak vidíš potom ty lidi, jak mají pupky a běhají, jo. Ale samozřejmě některý, tak samozřejmě jsou tam mají sportovci nebo tak. A na té pláži vlastně jsou vlastně další stroje, že vlastně když vyjdou, tak vlastně každý cvičí. Oni cvičej, no. A teplo je tam celý rok. No to je čisto stěhování. No, až nesnesitelný. To opravdu dosahuje až ke 40 a to je nesnesitelné. A v zimě, jako když je tady, nebo když je tam největší zima, tak kolik je tam stupňů? Tam prší jenom za říjen, listopad. No, konec září, říjen, začátek listopadu. A to je jako když leješ kýbl vody. To furt prší. Oni tam nemají takovou, oni jsou chudá země jako na půdu. Jo? Takže vlastně voda se tam saje a není. Jo, lesy tam nejsou. To je právě to, co je třeba tady. A to mě strašně chybělo. Lesy, výjít ven, vlhký vzduch. Jo, to je strašný. Furt sucho. Máš palmy a u každé palmy jsou hadičky, protože to už je vlastně to jiný pásmo nebo tak. A strašný sucho. A mě to vadí teda jako. No a v létě minimálně prší. Dokonce jsem snad zažil jenom dvakrát za léto, co pršelo, jak jsem byl minulej rok. A ten prach je nepříjemný, protože vlastně furt sucho, furt sucho, furt sucho, furt sucho. No a když je zima, tak je mírná, no asi jako u nás začátek podzimu, no.
Ale jak dý někdy bývá větší, od moře bývá někdy zima. A můžeme? Ta Valencie je vlastně, ta Valencie je paradoxně levnější než Praha. Na bazén, jestli ještě teplej. Protože já jsem přijel domů a já říkám, to je zvláštní, já jsem tady doma a mně to je všechno dražší. Jo, protože já jsem dokázal vyžít z 12,5 tisíc na měsíc. A tady vlastně, když jdeš zaplatit nájem a tady tyhle ty věci, tak ty nebydlíš v Praze, tak... A to je právě... To je tím způsobeno, že jsme malá země a... Ta kupní síla není u nás tak velká, no. Ale chybělo mě sladkosti, protože ty tam nemají takhle, jdeš do krámu. Takovej výběr sladkosti, jak máme my, to ani tam Francii, není. To snad mě to vadí. Já prostě takový ty americký, jak známe i tady, to tam je furt, ale ty naše sladkosti, to je strašně bohatý, to si koupím jenom v ruském obchodě. Pivo nemají dobrý. Pivo nemají dobrý, mají dobrý vína. Já teda moc nepiju, ale takhle, co jsem ochutnal. Nemají hrubou mouku, polohrubou mouku. A tak zase mají větší výběr sýru. A tak to je furt na každém něco. Ale můžu ti říct, že po české kuchyni se mi strašně stejskalo. Sice si člověk udělal jakoby tam jídlo, ale tím, jak je to tam jiný a ty potraviny mají taky jinou chuť, tak to není ono. Takže já, když jsem přišel tady, tak jsem se vrátil, tak jsem přibral hned 5 kilo nahoru. Já furt chlebíčky, svíčková, knedlo vepřozel, ještě jak jsem nastoupil do práce, furt jsem jedl vomáčky, knedlíky, hel, a tak jsem byl nabopnalej. A co jsi tam měl za práci? Ježíš, já jsem dělal všechno. Od sběru ovoce, po uklízení, uklízel jsem byty. Když byly brigády, tak normálně, když třeba byl nějaká hudební akce, třeba to bylo na 3 týdny a takhle, že se tam střídali koncerty a takhle jsem třeba lil kolový nápoj, celý den let, tohle a furt dokola. Uklízení, mytí skel mi nevyšlo, tenkrát ve špitále tam mohlo být. Všechno možný, no. To sbírání ovoce, to byl začátek. No, klasický restaurace a tyhle ty věci, no. Tam se nejlíp naučíš řeč. Musíš být mezi lidma, no. Nejseš tak zedřenej, jak tady. Ty víš, jaký to je dělat prostě barmana, číšníka, kuchaře, to je... Protože to je fakt, tady je to hrozně, hrozně zničující, těžký na fyzičku. Co ty tam jdeš jako kuchař, máš tam tál a vlastně všechno děláš na grilu anebo na těch jejich pánvích, jo. A to je všechno. A hromada salátů. Že nejseš zedřenej, no. Takže kuchyň jednoduchá, dobrá. Ale když to jíš pořád a nejsi zvyklý na to, tak už toho máš takhle. No a když jsi bez práce, no tak to je katastrofa. No a takhle jako cizinec si tam najdeš práci. Není s tím problém. No, teď jak je krize, tak je to špatný. Ale a já jsem šel bez řeči a najdeš. Máš napsáno... Bylo tenkrát, teď už ne. Se buská, se hledá, trabajador, pracovník. Jdeš, okecáš, uděláš si životopis a... Ale teďka prostě nikoho neberou, no. Kosinus, tangens. Sinus, kosinus, tangens. Jo, takhle nějak, no. Ještě, že tě tady mám. Já už nebudu to doplňovat, já už si ne, řekni tak, je to tak nějak. Jsi tet mouzby. No, přesně tak, jsem tet mouzby. Ježiš, ještě, že nejseš učitelka, ty bys byla příšerná. No, já jsem hrozná. Mě za tohle nesnáší můj kamarádi, oni vždycky něco řeknou a já je opravuju. Ale já nejsem no, žít s doktorkou, to je, co tě bolí, kde tě bolí. S učitelem nebo s učitelkou, to je zopakuj to.
Kolikrát jsme se kvůli tomu s přítelem pohádali. Říkám, ale já nejsem tvůj žák. On učí od roku 1975. Jsme šli, normálně jsme ti šli po ulici. Ti den, ne? A normálně jsme kecali a říká, tam nejdi, jdi tam, to. A pak se začal žát, paní, říkám, s kým mluvíš, ne? A on mi to pak jako se začal smát, ne? Říká, víš, co to je, tak jako já musím těm dětskám říkat, tam nechoď, ne? Tohle se mi u košil stává opravdu běžně. A vždycky se rozepnu a zapnu znovu a zase špekám. Jo, tak moment. Já to pak douklízím. Když půjdeš se mnou, tak tohle si vem. Neuklízejte. Tam se ani nevdáš. A dneska se mi fakt nechce. Jsme šli a teď byla díra nebo tak a furt říkám a dost. Jsem řekl, ještě jednou mi řekni, jak, kde mám jít a kde nemám jít. Ne, můj přítel, jak je učitel, víš? Tak jsme šli jsme se projít a byly díry nebo něco a on říká, tam nešlápni, tam nechoď to, jak kdybych byl malej kluk, no. Ježíš, děcka, povídejte něco. Povídejte něco, ne. Můžu si jít vyčurat? Ty jdeš, ne? Čurej, nebo budeš čurat magi v kostkách. Tak protože nemáš rád, když někdo fuchuje jako na záchodě a mluví o tom a dělá to. Prolínal jsem si vůbec nechtěl, až tak že vy v tom vypadáte jak vězni, já si nemůžu pomoct. Kupa je úplně, jak má tu košilu, tak mám pocit, že už jí chybí jenom číslo. A fakt by vypadala jak vězeň. Ale ona tu pásku má na ruce. Jo. Hele, co ti strašně chybí? Už jsem se tě ptal minulý týden, co ti chybí? Tady? Ne, tady. Co nutně potřebuješ, abys fakt jako teď bys strašně chtěla. Já kouknout na film, na nějaký hodně dobrý film teďka. Ty? Počítač, celkově. Jo. Mobil, mám internet, takže to je jedno. Na počítači bych si pustila nějaký svůj seriál. Já bych zkouknul nějaký film. Film nebude už nikdy. Ale až filmový den a Vánoce a stejně film nebyl. Tak už film nebyl nikdy. Můj názor. Když my jsme ve filmu, tak chci nás hodně vidět. Ale stejně by bylo zajímavé, kdyby jsme mohli tu možnost, jak to lidi vidějí. My jsme vlastně jediný, který to nevidíme. Jak to prostě je puštěný a to. Potom, když už to skončilo tenkrát, tak jsem si to pustil, ale stejně jsem to nevnímal už tak, jak to koukali lidi, že jo? Si neuvidím ani jeden díl, pokud mě nikdo nedonutí. A 100% se na to netěším. A připadal bych si jak typ. A tak na nějaký ten? To já i s tím minulý show jsem neviděla žádný celý díl. Jenom asi polovinu, dvou, protože... A máš to na památku nahraný? Díl to nahrával, no já ne. Já mám nahraný to na památku. Tak nějaký top sestřih z toho, víš? Můžu ti říct, že mám takhle velkou krabicu, je to už teda přepálený na DVDčka, bylo to na kazetách. A takhle, černá, musí to být, aby to dlouho vydrželo. A to je celý plný tady těch dílů. Uh-huh. A bylo to na kazetách a můžu ti říct, že na těch kazetách to bylo takhle. Já to mám teda na kazetách, protože se to ještě na kazety, to je strašně, jaký jsem pamatný. Kazeta má jakou časovou tu? To byly 180 VHSky. Tři hodiny, jo. No, tři hodiny. Nebo 240. To je neskutečné. Takže tam vyšly 4-5 dílů na jednu. No já už ani nevím. Kdo ti to nahrával? Kamoška, ne, můj bývalý přítel, jeho máma mi to nahrávala. Každý den ti to nahrávala? No, tak dala, nastartovala časovač a už no, já jsem ale každý den kvůli tomu sábě doma, že jo? Ne, to už to se dá nastavit na týden nebo kolik, ne? No. Že každý den se ti to spustí v 8 třeba prostě. No. To dřív šlo před 8 rokama. Je to tam teda ještě s reklamama tehdejšíma a všim, protože to ale stejně, a když se to potom přepálilo, kamoška mi to jakoby ty věci takové jako reklamy a tyhle to odstříhal, ale to je neskutečně, to je strašně dlouhý. Když jsem tenkrát, když jsem měl ten rotoped,
jak ho mám to, tak jsem na Rotopedu každý ráno jsem si to pustil, protože no, ten jeden díl byl nějakých 55 minut. A ještě, jak je to tady? A jsem to jako pouštěl. Hele, já jsem to viděl před, no takových 6 let nazpět jsem to viděl celý. A ty, jak byly Vánoce, tak 14 dní před Vánocema, nebo tak přijeli kamoška a jenom kousek, říkám, hele, zazpomínáme a jsme se strašně bavili, jenom malý kousek, jo. Tak jsem to, tak se, já se na sebe nerad dívám. Ale bylo, víš, co bylo zvláštní, že když jsem se na sebe díval, tak jsem věděl, že jsem to já, ale najednou jsem se nedíval na sebe, že jsem to já. No. Koukni, mě jsem utiskala i veranda. No, hustě spadla. To mám proužky. Uga. No hele, zvědavost vám nikomu nedá, každý se kouknete minimálně na jeden. Mám to celkem nateklý, ale ne nějak extra. To zvědavosti nedá, na jeden se určitě jo, taky tak koukne. Asi mi to někde třeba proběhne, nebo uvidím nějaký video z toho, že jo. A tak já vím, že tebe to vůbec nezajímá, že jo. Ty to ani vůbec nechceš vědět, že jo. Ne, fakt ne. Já jsem se připadala hrozně, když jsem koukala na tu polovinu dílu. Já se na sebe nerad dívám, no. Já taky ne, mě to přišlo úplně trapný. A do té hodiny vlastně oni mě snají ten celý den. No. Pak si, víš, co uděláš potom? Pak si říkáš, ty vogo, já byl blbec, ne? V tu chvíli, v nějaký situaci. Ty to nevnímáš, ne? Pak se na to koukáš, říká, to je... Jo, úplně. Takže se smál u toho. Nebo? Tak jo, některé věci asi... Jo. No tak hlavně si viděli ty druhý, co dělali, ne? Co no tak třeba, to byla sranda. To si třeba jako neviděl. A nejlepší bylo to pomlouvání tam. Ty vogo. Pro mě to má ještě jeden význam, že vlastně jak máš to logo, tak ona tady není nakreslená čtyřka. Že vlastně to logo je úplně stejné. Úplně. I na těch papírech, jak dostáváme, no, tak je to přesně stejný ten odstín. Že je to úplně stejný. Akorát tohle je jakoby víc barevnější. No. Kde mám buty? Nevíte, kde mám buty? Ne. Hej, víte, co se nám, ale chceš to vyprávět? Víte, co se nám jednou stalo, já jsem byla v restauraci, v tu dobu ještě tam byli Korejci, a přišel normálně kluk, který neměl boty, přišel boso, já jsem si toho nevšimla, jo, a měl, mi to právě připomnělo i tu čelenku, co měl Láďa, měl něco podobného tady tak dala, aby z gumiče udělanou taky čelenku, a říkal mi, no kolik by stalo tamto a ono, tak jsem mu to vysvětlovala a že by potřeboval tak pro 30 lidí do vlaku udělat sushi. Jestli jsme schopni jít do vlaku a dělat s ním sushi, ne? A udělat mu tam to sushi a kolik by se za to mělo zaplatit. A já mu říkám, nezlobte se na mě, jestli chcete, to si můžete vzít sebou, jako my nemáme možnost, my jsme díky vám mohli jako třeba zavřít tu restauraci, máme tady jenom jednoho kuchaře, ne? Říkám, ať se na mě ten kluk nezlobí a že prostě mu sushi neuděláme, jo? Jako takhle, že nemůžeme jít do vlaku a dělat sushi, říkám, on si myslí, že jsi nějaký blázen, že tam půjdeme, jo, a zavřeme kvůli jeho restauraci a budeme tam a začal mi vykládat, že zná nějakou známou osobnost, že byli tam nebo onám a ta ještě vedle mě, ona je strašně hodná, jo, ta Korejka, ona vždycky dala první a poslední, každému všechno věřila, to, co jí řekl, rozumíš, jo, a teďkom, on se suší a já říkám, jo, jakože chce, tak mu dej ochutnat a hned tam nechala nachystat, tak jsme mu tam dali, jo, to suší, teď on tam zkusil, že, snědl to, nezaplatil, napil se, a odešel a na druhý den přišel znova, že si potřebuje zavolat, ne?
A přišel zase bez bot a já jsem si ten den nevšimla, že nemá boty. A strašně smrděl, ne? Rozumím, že já říkám, jak si chceš zavolat, si myslíš, že jsme tady někde, nějaká armora spasí, včera si tady jedl zadarmo a ty si tady ještě vůbec můžeš dovolit tady přijít. A že chceš, říkám, ty mi tady říkáš, že znáš nějaké známé osobnosti, že jsi s nima včera chlastal a teď mi řekni, že prý ho okradli, začal si strašně stěžovat, ne? A říkám, a teď mi řekni, kde máš boty? On říká, já nepotřebuju boty, protože mám buty. Vy jste se chvali půl hodiny, já nepotřebuju boty, protože mám buty, jo. A někoho smrdila, tak jsem ho prostě vyhodila a už ode mě nic nedostal. Já jsem si chtěla to ještě zakouřit. Ježiš, co pase děje zase. Já jsem, nebudu jmenovat, jo, ale takhle jsem na ukázku vzala, jak podle pár nejmenovaných vyvolených vypadají bomby. No kaj, to se. Jestli já jsem to zakouřila, Ukáž. Mě neudělala uši, Eli, to jsou pěkný bomři. Ukáž. To jsou ty, tam je můj hnus, ne, taky. No. Co no, si myslíte, moje, že to je? No pro mě to je slima. Bobr by vás napadl jako poslední. Ne, bobr ne, to je jak něco, jako že růžovej panter, ale je modrej. Tyvej, to není ani jedno, tohle je kačena. To přece nejsou bobři. Tu kačenu mi ne. Kačena. To je kačena. To měl být fakt bobr, jo? Slimák. Ty to je kačena. Jo, no, bez křídel. Ta byla jak, první. Jak ještě jednou? Co se zase kačenka, děje? Duch, pes, slimák, pravenec. Čo, pojď. To je strašný. Promiň. Dobrá, to dokázat kramane. Zblízka. To se zůstane dobře, ne? Jak podle vyvolených vypadají bobři? Šup. Proč nás to zavírají? No pojď. No ty jsi to dala tam, tyjo, ten hrneček, Romčo. Jo, honem hrneček. Ta kačenka, ne. A teď si udělal dobrý skutek. Ty nepoznáváš bubra. Teď si udělal dobrý skutek, vidíš to? A můj bubr má ocas, ale dobří. My jsme ti dobři. Na jednu ruku má delší schválně. Ty vogo, ale ta kachla, to je fakt hotový bubr. Vocka není venku. Jak tady asi kaštět každý pokoj. Vocka tam bude. Tak toho miluju. Tohle je, no, a teď mi je pojmenuj. Lucka je venku? Jo. Tak ona jo. Je ve zpovědnici, ne? Aha. Bude ten bobřík odvahy venku. Aha, bobřík odvahy. Vidíš bobříky? To je bobr mravenečník? Ne. A jmenuje bobr... se jak? Podvolený. Jak se jmenuje tvůj bobr mravenec? Já nevím vůbec. A já jsem se, že jsi chtěla vyjmenovat kolonami podobný z bobru. Tak tohle je... Úplná Romana. Cože to je? Tohle je tohle je úplná Romana. Jinak to je mrcha. Tohle je možné. Totální Láďa. Totální Láďa. To spíš mi připomíná bulvy tak Lucu. Může si pomoct, ať ho dělala Lucinka, tak je jí fakt podobný. Ne, to není. To je prostě, ne. Já v tom vidím Lucku. Já tady vidím Lucku, díky těm očím, co má, jo. Rozumíš, tak dobře, někdy tak mám vyplaznutý jazyk, někdy šilám. Tak jsem to třeba já, to nevadí, ale tady bych viděla spíš... No to je takový to tvoje. Tady bych viděla spíš takový sladký Evu. Ten, ne. Tady Evu, v tom, no. Takovém sladkém Evičku, já jsem, no ty jsi také miminko, to bych dala na tebe, no ty jsi miminko takové, ještě mi připomínáš někdy yeah. Malou holčičku, ne, Nikola, no. To je Nikola. No ale tady tohle bych řekla, nezlobte se na mě, ale... To je Vladu. To je Vlado. To já jsem jí Vlado, a podle čeho? To mi nepřipomíná vůbec Vlada. Podle těch tesáků. Spíš přímo někoho jiného. Koho? No Romanu, ne? Není, no. Tomase? No, mi to bohužel připomnělo tu modrou barvu, jako tak to bude to bude. Jackson. Ne, to je Ladíček. Právě. Takový naše růžový slimáče. Aha. Tohle je Lucka teda podle tebe. To a kdyby se dalo znovu do vody, tak to už by nebylo, jako to byste s tím nedalo nic udělat. A nechali jsme šťavu venku. Ale mám chuť na šťavu. Šťavu je tady. Jo, to je dobře. Já jsem jsem dal. Uh-huh. A tohle je teda co podle tebe? Ale ty tvoje jsou skvělý, že se mi líbí. Ty moje? My se podle toho mohli dělat. Jo, je tady šťava. Mně se líbí tuto, no, ten modrý nejvíc. Z těch mých. Uh-huh. Píp, píp.
je prostě. Jako, ať tohle má ocas jako bobr, no. Bobr, který se přiotrávil. Bobr, který snědl něco špatného. Bobr, který se spálil se psem. Bobr, který umřel a teď už je tady jenom jeho duch. To připomíná toho kočko. Ale tohle psa. Nemá s bobrem nic společného. Viděli jste tu pohádku kočko pes? Kočko pes. Toto je kočko pes bobr. Tak. Jo. Kočko psa jsem viděl, no. A ten byl žlutej. To nevadí. A to je prostě Nikola, takové miminko ještě. Kachna to je. Ne, mi to připomíná Nikolu, to je miminko. Nikola mi někdy připomíná miminko, jo. Kač, kač. A ona je drsná. Ué, kač, kač. Ué. I love you. Tyhle, mně se nelíbí ty moje ani jeden. Co se vám na tom líbí? No, jak je to rozstavný. Je to hnusný, vy to je odflákli. Ne, jako tohle, tohle upřímně není nic moc. To je tak hnusný. Víš, jak Romana byla naštvaná, když jsem mi dal tu tvoji placku bober. Prostě mi dali takhle, říkám, tohle, by to bylo krásný. Chudá. Já jsem hned věděl, že jí to radost neudělá, proto to dostala. Nezarazilo tě to? Nezarazilo tě to? To sprchování to taky nemělo. Jako tehdy jo, ale teď konců ty jo, to sprchování bylo taky ale vlastně. Ty jo, ale v těch trubkách, jak to bylo vychlazený. Že třeba já jsem myslel, že to fakt uděláš chvilku, ne, aby tam nesmrzná. Ne, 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 ne. Úplně vidíš, jak se na nechuje. Tak ona by si to u nikoho tolik nevychutnala, jak u mě. A přitom tě tady mám nejvíc rád. Ale když tě pozdravit, tak se roznám. Ale já jsem zase tak zubla, že bych no to je právě to, proč já dělám to. Nevím, co řekl. Vlado! No, proto, ne, tak mě pozdrav, ne, ježišmar se neboj, ne, čest. Vůbec nemusíš jako máš strach, jak by si vypadala vedle mě, když tohle udělám, nebo já? Když tak mi řekni. Ne, to ne, ale je to uchylný. Když se mi předtím neznala na to. Mně se tohle stojí, takže mi to připomíná ten tvůj ksicht. Jo, díváš, ne. Ještě na něj. Tak já, on je chláp, to nejde no, to. No právě, na, ale na mě ukazuje, chvíli, ukaž to. Ježišmajera. Je to uchylný? Jo, že je to uchylný. Ne, já jsem chtěla říct, jsem to říkala. To je maxi uchylný. To je uchylný, totálka. To byl humus. V té raketě ještě ty oči, ne? A že no. Kdybys měl uhodnout, co to je, tak tě bobr jako napadne ne, jako poslední. To právě na to, protože tím, jak vím, jak ona to nemá ráda, že jo, tak. No. To motivuje víc. No, nemá, jak to nemá ani ty vroubky, a všichni mají hodně. Nedělám to. To vypadá jak nějaký kokon, takhle to vypadá jak nějaký návenec. To dělám, nevíš? Ej, takhle to vypadá jak nějaký nechutný návenec. Kočko pes a ten upír dohromady od takové no. Dlouhé tesaky, ale je tak to umělecké koupání dobrý, ne? To je že to pomáhá. Je, jak on si to ještě pochválí. Jo, mě se to taky jiný, že ten. Je. Ty vrdě. Co budeš dneska dělat s Nikolou? Ne, no, musím ještě něco jaký dobré, že odfláknutý. Má dělá, že neslyší, ale stejně to slyší. Co? Co? Ne, fakt, že jsem to neslyšela. To je dobře. Já jsem nevím. Oni nechtějí vědět. Ne, to jsou blbosti. To je mezi chlapama. Tak to řekněte mě. No a nejsi, co by si to vykládala? Ježiš, to je zase mezi ženskýma. Chápeš? A co mezi náma? Mezi náma bude všechno OK. Když nebudeš dělat to, co děláš. Vlado! Já ti normálně, já ti říkám. Ale já jenom spustím rty. Ale já jenom vyrazuju zub, já jenom dělám výraz. Kdyby mi někdo řekl, že je to marcipánový, já bych byl schopen do toho kousnout. A ještě kdyby byl, jsi to dala kuse, ne? A já jsem to říkal. Žak. Já říkám, Vladě, budu si vlasy. A on říká, jo. Já. A já, to je já si myslím, že to je umělecké dílo. A on, já si taky myslím. Lucinko, to teď máš takhle teď každý večer, že spíš na terase. Jsi zase umřela. Hej, tam ty jsi drsla. Oni o tobě ví, Luci. Počkej, já to řeknu. Aha. Ona si vždycky něco vymyslí. Ona vždycky... Včera musí spát na terase. To říkala? Já jsem tady uvízla, já nemám boty, je mi zima. Tak pojď. No. Kde máš? Přelez, přeskoč, hlavně nepodlez, Luco. Počkej, tam se vejdou boty, ne, spodem. Já nevím, jestli se to dá protáhnout. Já jsem už tam předtím podlezla. Ať radši podleze.
Kouká. Jseš tam? To se nevejdu. A proč se vyslíkáš, když ti je zima? Já se nevyslíkám. Ona se tam vyslíká. No teď si sundala spodní část kalhot. Ej, Luci, víš, Luci, já ti něco poradím, no. Přelez, ona je na přeskoč a hlavně odlez, jo. Hele, jestli ti je zima na nohy. A vidím, vidím ven zásobovačku. Jestli ti, hele, jestli ti je zima, vem si ty nohy a dej si je do vířivky. No tak musí mi nějak a ty tam máš asi vidět ven, tak se tam běž projít. Já bych by tebou tak tam... Tak si dej ty nohy do výřivky. Běž, to je pro tebe. A proč bych se chodila? No třeba tam máš 6 psů. Tam jsou nějaký obrázky. Ne, já jsem tam učila... Na zdi jsou obrázky. Ty obrázky už tam budeš dneska, tam jo, jsou spolu ve smíru. Třeba to je schválně, co? To se učila dobře. Proč jsi tam uvízla? Já nevím, protože... Hele, a ty si ten šumáček i ty mousy necháš? To nejde smít. Kačenku. Jsi taky sama. Jsi to namalovala. No, konečně. Hele, Romaně, to vůbec nejde smít. A venku je šerený. Těma obrouskama odličovacíma to šlo. Tam je tma. Tam má nosánek i vousy. Já jsem neviděl, jenom tmu. Já jsem tím obrouskem. Lucka jde dovnitř a nikdo ven. Ano. A proč tady dovnitř a nikdo ven? Díky. Díky. Já chci bombery. A někdo ven? Nikdo. Nikdo. Lucinko, pozbírej bobry! Co? Šup, pojď zpátky, pojď zpátky. Kašli na bobry. Zpátky, Forrester, run, Forrest. Forrest? Je co? Forrest Gump. Lucko, dovnitř, prosím. Už se? On vždycky, běhal s těma svejma těma. A ona vždycky na něj ta Ginny. Forrest, run! A on, až mu to popraskalo a běhal. To bylo jenom jednou. Běhal víckrát. Ale prdlo mu to jenom jednou. Ježišmarja. Co se ti já stalo? Já viděla ven. No a co? Nic tam není. No. Tma. Nic, jenom se usmíval. Černá tma. Ještě, aby tam něco bylo. Židi to neukázali za bílého dne. Jo. Ještě, aby tam něco bylo. To kupaví. U nikoho jiného tolik ne, jako tebe. A víš, proč mě to baví? Protože co máš s ponožkama? Co? Máš jenom tyhle ty? Náprstičkový? No, protože mám tyhle boty. Poraď někomu to mám dělat. Já takovýhle ponožky jsem nikdy neviděl. To jsou do balerín. Já bych to asi nevydržel mít na noze. Mrkal na Niky. Pamatuj si? Protože mě už lezem na nervy ty kotničkový. Já bych zase nemohla mít ty vysoké. A takhle z těch prstů, jak jsem ti bral ty baterky, pamatuj? Já si o zvyku, no, já to mám. To jsem na Niky, ne? Já mám nejlepší ponožky. Jako třeba nějaký holky nesnášej normální kalhotky. Jo. Já mám nejradši ponožky, které by vytáhnou taky koleno. Víš? Asi bych měl asi pod kolenky. A Niky o tom věděla, ne? To je taky styl. Já jsem nevěděl, o co jde. No. To je taky styl. Co je styl? Asi pod kolenky a kšandy. To je styl. Kdo to nosí? Štýlo. Vlado. Neslíkej se, když je tě zima. Ne, já jsem myslel, že si sundávala z kalhoty, ne, říkám, tak říkám. A pak neměla z boty, dej nohy do výřivky, že jo, co by zima, ne? Když tam nemůžeš projít a ty boty jsou velký. Ne? Protože ty to ještě neměla mokré. Já jsem si to sundávala teďko, třeba před hodinou. Jak to? No, tak já před dvěma. Vy kdybyste tam byli, vy kdybyste tam takhle byli, tak koukáte ven a sedíte a čekáte, než vás někdo pustí a já hned. Halo, já jsem tady uvězněná a to dělám v normálním životě. Já prostě vždycky spustím povyk. No, já nikdy nesedím potichu. Ani u lékaře? U lékaře, tam chodím jenom na pohotovost. Supli? Supli. Ty nechodíš k doktoru? Moc ne. Já taky. Jo, zubaři a ke gynekologovi. Tam chodím. Pan doktor, nebo jsou štverce? Spad někomu šátek, to bys spad čát. Znáš ty. Kde mám ten trh? Hele, čeká holka. Pojďte si sundat to právě. Na tom je. Jo, na tom to bude. Počkej, já musím říct ten vtip. Hele, znáte ten vtip? Znáte to? Chcete to slyšet? Já jsem hrozně vtipný, ale já se musím prvně vysmát sám. Ještě dobrý. Ježiš, to je vtipný. Ne, to co to je prostě. To je legrace, když člověk chce říct vtip a sám se nepočí. Ten vtip je tak dobrý, že normálně, ale no právě. A jaký vtip si řekl? Neleznáte to, jak čekala holka na kluka.
A nikdy nepřijde. A dělá tohle. A proč znáš? Co dělá? A dělá tohle. Ne? Neznám. Ne. Ale takhle, hele. A dělá si prostě z toho holuba kuličku a čeká na to. Jo, teď poslouchej. A počkej. Co budeme mít? Zaspoň říkám. Vlado, tak buď ticho, buď to řekni, anebo... Já říkám vtip. Tílo, já počkám, že vtipnej. Žgrindy mi jde, no, jak čeká holka na kluka. Ne, nech to. Jak čeká holka na kluka. Já se nudila, tak si z nosu vytáhne, že já dělá si takhle kuličku. A on si... A on přijde, čekáš dlouho, ani ne. Co to má být? A teď jsi vzpomněla. Jaký holub. Já jsem si Ona, a on jí řekne, pak přijde po několika hodinách a říká, čekáš dlouho, a oni ne. Poslouchej, ne. Chlap doktorovi a teďkom říká, pane doktore, prosím vás, můžete mi říct, co to je? A dám mu do ruky takovou kuličku, ne hnědou. Pan doktor vezme kuličku hnědou, se tak na něho dívá a říká, je to kulaté, má to tam dva chlupy, je to hnědé, smrdí to. Není to dobré, no to může být jedině, to mi připomíná jedině hovno. A on, aha, to je dobře, protože já jsem si to před hlukou našel ve slípek. Kaštánek. Fuj, no tak jsem se zase probudila do debatu. Šušně hovna, no tak to je paráda, tohle to je. Ty vole. To je primitivní, ale dobrý, viď? Ty to nemáš ráda. Ne, jo, v pohodě. No jako normálně si s tím nehraješ, ale je to sranda. Je to nesvíšo, jako tak nehraješ, ale je to sranda. Ani to s tou kuličkou. Jo, to jo, to jo. Já jsem roky na ten vtip zapomněl a to jak jsem myslel, že jsi chytrá, tak tohle jsi nechápal. Já jsem neslyšela to s tou kuličkou na začátku. Ježíš, to nejde o vtipy, kdo je chytrý, kdo není. Pane bože, co to jsem pletla. Ježíš, nej pokoj, nech si to tam do školy. Ale já jsem nečekala. No, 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 já prvně takhle dělala, ne, a pak dělala takhle. Víš, jak uděláš z holuba netopíra? Ne. Fuj. Fuj. Dobrý. Fuj. Víš, jak uděláš holuba netopíra? No, tak to je. Ty uděláš z holuba netopíra. Já už se pobliju, to je něco. Už jsem měla zůstat ještě spát. Jo, a znáte to, jak letí v letadle, jak letí v letadle. Ten, jak se tomu říká, Američan. Ježiš, to jsou takový ty trapný dětský vtipy. Ale ne, počkej, to bude dost drsný. Američan, Cigán, Čech, já řeknu romské náležitosti. A to je jedno. Nebo to ono. Čech a ještě tam byl ten, jak se tomu říká, ten... Francouz. Francouz a Ital. Ne, no. Kde mají hodně šampaňského? Kde se pije hodně šampaňského? Francie a Ital, ne. A teďkom zrovna jako se řídí to letadla všechno a teďkom ten Američan říká, no dívejte se, jestli ne, tam nějak vyhlásila se nějaká ta, že se bude nějak padat dolů, pokud nikdo nevyhodí nějaké zavazadla, ne. A teďkom, no vyhodíme to, čeho máme nadbytek přece, říká ten Američan, my máme nadbytek peněz, tak všechny vezmu a vyhodím to z okna, tak to vyhodilo z okna, že. A teďkom ten Ital se postaví, no my máme nadbytek pic, ty jsi si sebou vzal hodně těch pic, tak já si myslím, že on tak silný hlas, že to ani nevadilo. Vy jste mě přeskočili, Romano, Ital dělal, tak, si vzal hodně pic, strašně důležitý, vzal a vyhodil, protože to byl nadbytek, rozumíš, tak vyhodil všechny pici, co tam byly, ne? Ticho, okay. Španěl říká, Francouz říká, no my máme normálně plno šampusu, to vyhodíme, prostě to. A teď ten Cigán tak sedí. A co Čech? Ticho. Cigán tam chudák tak sedí a říká na toho Čecha, ani se na mě nedívej. Ale to jsem četla někde, já za to nemůžu, já jsem to nevymyslela. Jo, jsem četla na internetu. Já jsem četla. Já jsem znal právě spoustu takových těch, já se na to nemůžu spolehat, taky tyhle ty blbý. Rozumíš, takový ty... Máš takový ten pár, který spolu moc nespí. A ta ženská říká, miláčku, prosím tě, udělej mi dítě. A on,
Paci, paci, paci. To je dobrý. Já mám rád tyhle ty vody, no. To je dobrý. Kde se nemusím moc přemýšlet. Ty, já si nespomenu, ale... Další. Já jsem tolik vtipu znala. Ježe to, tohle by bylo zase, všude. To by nemohli pustit, to by zase vypadalo, že je to rasistický, no, tak to je... Já už jsem tady říkal, taky rasistický. S tím melounem to znáte. Jako o tebe nevím, jestli by to bylo rasistický, víš, jako... No. Hele, tak já se... Já už jsem toto říkal, vám asi ne, tak... Já rasistická nejsem. Proč všichni černoši běhají tak strašně rychle? Cože? Proč všichni černoši běhají tak strašně rychle? Že ty pomalí jsou ve vězení. No, to jsou ty diskriminační, no. To je takový. Já vím, no, ale já si nemůžu za boha žádný další vybavit, no. Mám no, takovýhle hlavě furt. Co ještě? Ty, ale tak, no a to, tak to se stalo. To je strašný. To, ne, to nejde, protože to by vypadalo, že to je rasistický, no. Já to taky řekl. To je škoda, no. Co ještě? No, je to teda vtipný, no, ale... Si za boha nemůžu vzpomenout na ten vtip s těma vojákama, jak stáli v řadě. A velitel tam přijde a že má vystoupit někdo a bylo to něco, že někomu umřel táta. Neznáte ten vtip? Mm-mm. Že přišel nějaký dopis? Já, tak já si musím vzpomenout, protože ten je dobrý, ale... To bude taky hodně brutální asi. Ne, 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 to je všechno to je jako špatný, co jsem teď řekla. Právě se nemůžu vzpomenout. Ale vzpomenu si. Co tím vyprávějte? Jo, takhle, já jsem na to čekal. Ne, mě to bude trvat dlouho. Já fakt nevím vůbec. To znáte s tím, jak policajt zastaví... Počkej, jak to je? Policajt zastaví blondýnu. Ne, ježiš, jak ono to je? Já nevím, jak to začíná teďka. Tak asi takhle. Policajt jde po ulici a najde zrcátko a říká si, hele, to je přece, to jsem já, to je můj obrázek. Tak to odnese na stanici. To je moje občanka, já jsem ztratil občanku. To nevím, jestli to je ono, je to prostě obrázek, najde zrcátko. Tak to odnese na stanici, ukáže to veliteli a velitel říká, ale to jsem přece já, tak si to veme, odnese si to domů, ten obrázek, tam to najde manželka a říká, ty jo, on tady má fotku nějaký cizí baby. Přijde k ní, jde to ukázat dceři a dcera říká, no, a jak je hnusná. A teď já to neumím vyprávět. Já jsem si já vzpomněla, ožralý řidič, chytného ožralý policajt, zastaví prostě ne. A teďko mi tak opilý a teď ten opilý policajt se dívá na toho opilého řidiče a říká, vystupte si, pojďte sem. On si vystoupí a on říká, proč se vás můžete mi vysvětlit, proč jedno auto řídíte dva? A ten ožralý řidič se na něj tak podívá, říká, to jste mě kvůli takové blbosti museli obklíčit? Obklíčit, to je dobrý, obklíčit, takové blbosti, to je dobrý. No hele, tohle se fakt stalo. To mi bylo po vyučení, no, snad čerstvých 18, 19. No a... Šlo se na úřad, že jo, kam na úřad práce, že jo. No a tak čekáš na Ačko, abys ten rok měla odmakanej, že jo. No, takže musíš první práci, si tam všichni znamnou, že jo, po škole. Tak nutíš mi ve skutečnosti páš líp než televizi. Jo. Hmm. A proč mi to zrovna teď říkáš, nevím, že to vypadá nadštěpno? Nevím, jsem si vzpomněla, ježiš, no. A teď tam byly dvě, jedna tam seděla, taková dlouhý sukni s papučema, jako to. A teď tam přišla druhé a ta říkala, jehoj! A druhá na ní. Čo? A ona. A bylo vidět, že prostě s něm nechce mluvit, ne. Co tady děláš? Já ledu na úřad, ne. A teď řekla, a teď na co? Teď tam seděli lidi. A teď řekla, jsi slyšelo, že ti zavřeli mamu. Ty boko, debata vůbec. Teď všichni lidi, a teda i já, že by bylo nějakých 18, 19, a teď tam, to, teď. Já jsem koukal, jak puk, ne? A teď ta druhá, a to bys, ten ze života, úplně neskutečný. A ona říká, však tvoja sedí taky. Ty prostě, ty, mě vyhrkly slzy a oni se začali jakoby hádat to. A teď, to jsi neviděla. A ona říkala, a teď, a ta debata pokračovala. Prej. No,
Ale oni ho pustí ho za dobrý chování, tak ještě 3 měsíce, ne? Tak to už jsem nevydržel, já jsem zřeval smíchy. Já jsem musel utýct dem, že by mi rozbili hubu, že jo? Tak jsem šel ven, ale to bys musel vidět, to co život... Si představ, jak tam lidi sedí, čekají. Ty tam se žádají trouba tam, ne? Teď to, a teď zrovna tady ty dvě se takhle potkali. Ty bys byla mrtvá, ne? Kdybys to viděl. Já jsem jela předtím, než jsem vlastně tady... No, tak to bylo jako ze života, no. Jsem předtím, než jsem jela tady. Vlastně no, do toho, vlastně. Tak jsem se chtěla rozloučit s jednýma známýma. Přijela jsem za nima a on mi říká, ty Romano, ty jsi, já jsem vždycky zvyklý, že ty jezdíš taxikem. Jak jsi prostě tě přišla, ne? Že jsem neviděl žádné auto. Já říkám, ty víš, jako... Říkám, já jsem tady přijela... Já jsem tady přijela tramvajkou, ne? A on mi říká, ty jsi jela tramvajkou. Říkám, jo. A já říkám, já potřebuji cítit svobodu. Říkám, já poslední dobou udělám to, co jsem nikdy nedělala, protože si myslím, že tady nějakou dobu nebudu. Že tady nějakou dobu nebudu a že mi to prostě bude chybět, ne? A on říká, jak ti to bude chybět, co ti bude chybět? Říkám, no ty dopravní prostředky. Jsi si uvědomila, že kdybych tady byla zavřena, normálně je to taková blbost, jo? Že by tady budou 4 měsíce chybět dopravní prostředky. Auto, autobus, tramvaj. A mi to tady fakt chybí, jako jo? Tak si to musím užívat, jako. Co byste za to dali, kdybyste viděli teďkom jedoucí auta? A kdybyste teďkom viděli jedoucí tramvaje a autobusy? A nebo vlaky? Tak to jsou zrovna ty věci, to jsou zase zrovna ty věci, o kterých klidně mi nevadí, když to nevidím. Ne, mě to chybí prostě, jak se to kolem nepomíhá všechno a to. Teďkom prostě, kdyby mi to někdo... Já bych dala za to strašně hodně, kdyby teďko mohla vidět, jak jede autobus, jak jede auto, na dobrý fail. Vlak. Ne, kdyby se projel v autě. Ty se spral v autě? Projel. A vyšla na kafe. Ty Vogo, tož taky, jak je IP Pavlova, jak se vyjíždí nahoru a potom, jak to sjíždí pod muzeem, hele, tam, jak se čeká... Víš, ne, tam nahoru toho kostela. Mm-hmm. Dva jeli se předháněli, ne, a teď je tam bývá zácpa. Hele, no. Ty Vogo, ten vyšel ven, tak se mlátil s tím jedným, s řidičem, to jsem neviděl takovou bitku. To nechápu tady. No, ne, on stáhnul to, že co, a normálně pěstma tohle, ty já koukal jak půk, já jsem to ještě v životě takhle neviděl takovou. No, tady v Praze co? Jsou... Prvačka z auta. No, normálně ale... jak čekáš, hele, jak je IP Pavlu. To se mně stalo. Já jsem stála v zácpě, na 3 kilometrech jsem stála asi 2,5 hodiny, jo, fakt jako prostě se to nehejvalo. A teď oni opravovali ten jeden pruh, no a v tom jednom pruhu, který opravovali, tak tam bylo 1 000 000 vajglů, tam si mohl je přehazovat lopatou prostě, já jsem taky kouřila jednu od druhý a to. No a popojížděli jsme a prostě jestli ten přede mnou prostě to nestih nebo jak byl unavený, tak to nezad tu dub a narval to do toho auta před sebou. Teďka normálně on, ten, do kterého to narval, ten vyskočil rychlostí blesku, vytáhl tohohle ven a začali se mydlit v těch vajglech. Vajgly úplně lítaly a já jsem to měla, že jo, online, to bylo před mým autem. A já jediný, co stihla, jsem se takhle zamáčkala všechny, aby mě nemohli vytáhnout z auta. Zatáhla jsem v okýnku a koukala jsem. A v životě jsem to neviděla. A viděli jste to na tom internetu možná, jo, jak ten taxikář a ten jeden řidič, jak vytáhl ten meč? Meč, středověk. Viděl jsi nejlepší, to? To bylo hůzdy. Nejlepší tak on přišel, že mu to, ne, že mu jako dá ránu na facku. Ten druhý vytáhl středověký meč a rozsekal mu tam auto vzadu. To bylo strašný. Hele, jako, tady... on aj zdrhnul, ne, potom, nebo už se nepamatuju. To je taky v Praze, ne? Jo, to bylo v Praze. Taky, hele, tady v Praze jsou jedny z nejagresivnějších normálních řidičů, opravdu, je to normálně potvrzený. Normálně to je hustý prostě, oni jsou tak, vždycky něco je, oni jsou tak agresivní, třeba jenom když parkují před barákem, nepočkají 3 vteřiny, oni začnou troubit a chcou mi objíždět, ale tak vidí, že mám prostě ty, že jdu parkovat, rozumíš, ale nepustí nikoho. A ještě když tě vidí jako blondýnku a za volantem ty, jako... Musí tak... dávat parádně. Jo, Mirka, kolikrát takhle? Achu, to normálně no to nevíš. To ať nedělá, protože nikdy nevíš, kdo je zatím. Ale tady normálně oni jsou úplně brutální. Hele, oni jen, to jí na to, tohleto, no já vím, no. A tady to, ať to nedělá, nikdy nevíš, kdo tam je. No to já vím, ale tak když ti udělá myšku třeba, nebo protože třeba ráno, v 9 hodin ráno, jak jezdí, to je šílený, každý chvátá, chápeš?
No to, je, no to já ráno, když jdu do práce, tak to nejedu nikdy. To je. Za prvé zácpy. A než, no, šílený, no jasně. To je něco, fakt tady jsou hrozně agresivní řidiči. Úplně. Já jsem radši vožený, než abych řídil. Nechále. Fakt rád se nechávám vozit, než řídit. Já tež, protože neumím řídit. No, kdyby se sebrali tu lítačku, to by byl průser, vole. Nemáš řidiča? Já nechci, já nemůžu ani, říkám, že nemám navigační schopnost, já bych zabloudila. Ježíš, prosím tě, moje kámoška jezdí. Ne, to není, to je. Zabloudím i pěšky, Lucko. To je. Já nevím, na tak ne, to není lítačka. Nevím, do kterou vlaku mám nastoupit a moje děcko mi musí radit, chápeš to? To mám kámošku. Já tak prostě mám. Já to, a já to nechápu, jo. Prostě já jsem někde 10krát a prostě po 20 tam netrpí, pak si sednu na paky a prčím. Blondýnka se zhoupla a dala si čaj to na to a díky se, že jí to spadlo, když se zhoupne. Další, vlajko, sušení vlajky. Každý něco má. Ty jsi tady vlastně nebyl. Když já to můžu já dostat. Já ti něco, chceš něco vidět? Chceš něco vidět? Chceš něco vidět? To se ti bude líbit. Ty jsi se zhoupla, dala si si čaj. Ne, protože já jsem řešila. Ty blbe, nech to tam. Hele, Honzo, malovali jsme tuhle vlajku. A já jsem prostě vymyslel, že byla mokrá, tak jsme ji potřebovali vysušit, jo. Tak já jsem vymyslel, že se dá jakoby takhle. Že to tady takhle vyschne a že to takhle bude schnout, jo. Naše blondýnka Evička vymyslela to, že vlastně vzala tu mokrou vlajku a dělala tohle. Ale uschla a rychleji, než kdyby byl sám mezi dveřma. A chodila takhle s vlajkou do kolečka. Kdybych to viděl, a takhle to dělala pořád do sebe. Ne, už nejsem, Vlado, protože mě okamžitě pořád a furt zesměšňuješ. A ještě přemýšlá, že to bude fénovat. Tak to je. Ne, to jste říkali vy, ať to jdu i fénovat. A já jsem říkal, že to by vypadalo ještě víc blbě. Originál. No. Tak to bylo originální. A teďka jsi mi originál vzal něco, co jsem nechtěla, aby si viděl tady a dočil ti je prd a ořech a já se zvednu, no tak já jsem zapomněla, že tohle, co držím v ruce, není čaj, ale že je to žus, no, tak no, co mám dělat. To můžu. Jo, protože jsi se bral něco moje. No, ale položit si takový široký hrnek na ten mokrák. Ale já jsem se, ale to nebylo, ale já jsem se zvrhla dopředu, Vlado. Já na to dělám, aby to měl větší šťávu. No, protože mě chceš tady víc zesměšnit. Já vím, já zase tak blbá nejsem, no. Prostě jenom dneska se mi to dvakrát rozlilo. Dvakrát. Už dvakrát. Já to teda neumím. Jednou ještě čaj smyj těmi. No, co mám dělat? Mám se z toho oběsit? No, furt taky. Já se za to bavím. Dobrý. Nebylo to dobrý? Furt si se mě akorát děláš srandu. Jo, taky říkala, že furt něco. No, furt něco, no. Co mám dělat, no. To jsou ty výrazy český. Furt. To jsou strašný výrazy. Furt. No, furt něco, furt, ne. Pořád. Furt mi tady něco hledáte a jo, furt tam mi hledá nějaký louchy, ty boko. No. Furt vandrujete. Furt do mě vandruješ. Chlupáči, chlupatí. Vlajku, počkej. Já ti dám vlatko, jen příště se na tebe vyprdnu, ani jiný s tebou mávat nebudu. Pro pořad, ale pro pořád. Furt. Sakra, tolik vtipů jsem slyšel a nevzpomenu si ani na jeden. To znáte ty lidi. Já vlastně co tahaj furt z rukávu jeden za druhým. To je neskutečný. Hmm. Jsem si to zase půlku vyvila. Jo. Nevylila. No, to akorát v botě co mám. No. No, předtím to bylo horší. Ještě, že je tam ten gumídek nahoře. Čeho? A to jsou ještě takový ty starý filmy. A přesto to taky teče, než? Teďka se mi toho moc nevěděl, kam je to jenom ucáklo. Akorát to musím dát dohromady, abych si vzpomněl úplně, víš. Tak jako, lehko. A ono to drží na tom, když to upadne, to gumové. No, drží. Já jsem to tady rozlil přitom, při té slepý bábě. No, já jsem to taky rozlila, no, protože jsem tady došla. Ty jsi tu chodil tady taky takhle. Jak se chce. Já myslela, že jste mi ten stůl dali do cesty někde a lezla jsem přes něj. Tu ten? No, já si myslela, že to posunuli tam. To znáte jsem zrovna to, nehejbal, no. Znáte to, jak cigán jde do hotelu? Znáte to nebo ne? Ne. Ne. Asi ne. Přijde cigán do hotelu, ne, a teď je paní recepční. Přejete si rezervaci? A on říká, a co jsme Indiáni? Láďa, do zpovědnice, prosím. To je starý, ale... To neznám. Neznám, a dobrý.
Co tam není, nebo co? Tak jako na průměrný. Můžu to odpírat celé? Já nemám bod. Na stezku odvahy prej půjdeme ven. Cože? Na stezku odvahy prej půjdeme před zásobovačku. No, před zásobovačku. Je tam šeredně venku. Už je zavřena zásobovačka. Já bych tě chtěl strašně rozesmát nějakým hodně dobrým vtipem, aby ses tak smála půl hodiny v kuse. Vtipem, jo. Ježíš, jak jsem to říkal? Božena není na vtipy, Božena je spíš na historky. No a tenhle sprostej, ten tady nemůžu říct. Mm-hmm. Ten, ale tak může se nějaký sprostej asi. To víš, že jo. To bez ty sprostěrny to nejde. No teď jo, to je jinak je nuda furt, tak dělej. No ale tohle je hrozně sprostý. To ale může se tady nemůže nějaký sprostej, co? Já se zeptám ve zpovědnici, jestli Vlado. Se to může. Vlado, ty už taky z toho zpovědnicí furt, už budeš taky dohájem, on se tam bude ptát za chlupku, kdy má jít kakosit. On si dělá srandu. No, dělám srandu. Já vím, že si dělá srandu, už mi to je napřed tamhle lidi, ty máte do církve drsný. Vím ho, ale je hrozně drsný. To nevadí. Jako nedrsný, ale je tam to zprostý slovo. Je, no, to je fakt šílený, tak povím. Vlado, a když si ty zpovědnice ptal, jsi se tam dneska, jestli nám může říct to, co jsi říkal, že se včera zeptáš. Ne, já jsem si na to nespomněl. Kdo mi mozky plavu kruciš? Čeho? Mosky tak bych vám čekala. To chtěl říct, no. Včera mě to takhle tam... Romana to vyhazovala. Strašně bych vám to rád chtěl říct, no, ale jsem to zapomněl, jsem se na to zeptal. Povídejte vtip. Tak počkej, až přijde Romana, ať se zasměje taky. Tak ji to zopakuje. To už není ono, to je, to musí být právě ta legrace.